Dobrý den, přátelé, já bych vás ráda přivítala na zapomenutém zámku Pátek nad Ohří, který se nachází nedaleko Peruce. A dnešní den tady bude konat první beseda Jany Radové a Jardy Greenwalda. A takže před tou besedou jsme se rozhodli, že natočíme pár záběrů z našeho malého zámečku. Je to bývalý letohrádek a teprve se otvírá. Přeju krásný večer, podvečer na zámku Pátek. Jsem moc ráda, že jste se přijeli podívat na zámeček, který teda se křísí, protože byl v takovém částečném provozu několik let, ale opravdu se ukazoval jenom při místnosti. A takže s kastelánem jsme se dohodli, že ho budeme postupně křísit. A tady, kde sedíte teďko, tak to bude kavárna, omlouvám se, ještě není dodělaná, že instalatér nám asi 3,5 měsíce sliboval, že nám teda dodělá kuchyňku a trvalo mu to teda skoro 4 měsíce. Takže zatím tady není voda v provozu, proto jsme udělali dole provizorní. Takže vás vítám na přednášce Janičky Radové a Jary Greenwalda a je to svět muže a ženy, takže můžu do rána klidně povídat. Teda úhromnou slova, protože mě vlastně inspirovala já přímo tím, jak začala. Protože bychom se řekli s Janou, že bychom začali tím, že možná popíšeme částečně to, jak momentálně prožíváme já svět muže a já pochopitelný svět ženský. A já bych řekl, že vlastně to bylo úplně přesný, jako když se něco křísí v podstatě. Já jsem měl docela takový milný úvahy o tom, že něco ve svém životě opravdu, jako fakt jsem tomu věřil, že mám třeba zpracováno. A zejména poslední dny a týdny mi to ukazuje, že zdaleka něco zpracovaného nemám, zejména téma, s kterýma jsem si byl fakt jako jistý, co se týká třeba vnitřního dítěte. Tam to se mě netýká, to já řeším s ostatními lidmi, protože to mám zpracovaný tak, můžu pracovat s nima, pochopitelně. Hodně jsem se sektora tady to obsahoval smyslu a opakuje se mi to teda tematicky už asi třetím rokem postupně. A opravdu před nějakýma 3 lety, nebo před 2 lety, ve stejný datum v podstatě jako teda teď, jak jsem měl takovou 3-týdenní, 4-týdenní krizi, kdy nejdřív se mi ozvala dna, podměrně chytly zuby a na zuby jsem užíval nějaký analgetika, takže mě z toho chyt žaludek. Byla krásná kombinace. Tak teď jsem nezačal dnou, ale začal jsem zádama, který jsem si dodělal při sportu. Takže tam si myslím, že už to by mohlo být trošku jako lepší v rámci toho, že si myslím, že se to nemusí týkat úplně nějakých jako rodových liní ve smyslu nějakých minulých životů a takhle, ale že to prostě teď v tom postavit se vlastně opravdu do té mužské síly ještě v nějakých úrovních, které jsem si vlastně neměl a do teďka ještě ani nevím představit, co nás vlastně čeká nebo mě individuálně z pozice toho muže, kam mě to povede nebo jakým způsobem člověk se to nějak jako krystalizoval. Protože mám pocit, že skutečně jakoby dříve se rozpadaly nějaký témata, které byly opravdu si myslím všeobecně jako evidentní, že jsou zastaralý, schátralý, nefungují nám v tom životě k nějakému pozitivnějšímu smyslu, aby jsme nacházeli třeba sami sebe a podobně. A poslední dobou mám opravdu takový relativně silný pocit, že se začínají rozpadat i nějaký určitý pravdy, jo, který jako bych se na ně dříve mohl úplně v pohodě spolehnout a dokonce měli i svoji autentičnost vzhledem toho, že jako ano, o tohle se můžeš opřít, tohle je nějaká část, mějme tomu toho bytostného já, s kterým jsem se už se nějakým způsobem jsem se domníval, že se kontaktuji nebo že se na ně můžu spolehnout a i to se mi začíná rozpadat. Jo, ne ve smyslu toho, že by to dřív byl nějaký blud, ale že to byla realita, která byla pravdou jenom na určitý úsek prostě doby, co člověk potřebuje, aby se třeba nějakým způsobem stabilizoval a podobně. A postupem času si myslím, že opravdu vzhledem k tomu, že přichází opravdu nové paradigma, nebo prostě opravdu transformace do něčeho nového a ne opakujícího se starého, že vlastně budeme muset rozkoušet i tady ty iluze. Už teď braní třeba jako pravdy, na které jsme dokonce i dlouhodobě jako spolíhali. Dokonce mám i ten pocit, že jak se s tím setkávám individuálně při těch sezeních různých a takhle. Takže věci, které skutečně dřív bych já nevím, před 2 lety třeba skutečně jako doporučoval, jako výborná metoda, super, to se držte, to vám bude fungovat takhle, že to prostě nefunguje. A že opravdu už jediný, co mi zůstává, a já jsem připravil už v poslední dobu jako hodně jako monotématický, co se týká těch terapií, ač každý člověk pochopitelně chodí s nějakým úplně jiným tématem, nebo ve smyslu toho, že má jiný životní příběh pochopitelně a tak dále, stejně se zase dostáváme úplně k tomu samému bodu a já si tím připravám opravdu jako kolovrátek. A to je prostě být sám sebou. Z
za každých okolností. Ale zbavení se nějakého určitého nátlaku právě i těch pravd, které jsou zakořeněné silně v nás, ať už na úrovni nějakých náboženských témat. V dnešní době si myslím, že opravdu i ta ezoterika jako taková, aniž bych chtěl ubírat nějakou autentičnost velmi praktičnosti, protože některé věci tam prostě dříve fungovaly, já mám pocit, že dneska to prostě nefunguje. Že dneska prostě nefunguje se tady channelovat bukví prostě s kým a tímhle a jediný, co nám zbývá, je opravdu se obracet do vnitř. A setkávám se s tím u každého témata, setkávám se s tím téměř u každého člověka, téměř na každém semináři, že tohle je dokonce kolektivní téma. Jo, že to dřív bývalo i, že přišli lidi, ale nějak jsme se spojovali v nějakých různých tématech, abych se točí pořád dokola. Sebevědomí, nějaká sebeúcta a opravdu nacházení cesty k nějakému skrze sebe, vlastně stěžejnímu anebo neustále přítomnému vědomí, propojení s tím kolektivním vědomím. Jakoby už nám nebylo dovoleno zapomínat na to absolutno. Takový já jsem měl prostě pocit, i jsem to měl po té cestě a vzhledem tomu, že jsem měl prostě jaký jako zajímavý ráno, takový jako rozhašené, dejme tomu, opravdu jsem si připadal, že bych vypil sud piva prostě včera, aniž bych měl alkohol několik měsíců, takže bylo takový zvláštní. A po té cestě se mi ulevovalo, anebo jsem si nějak jako začínal dostávat zpátky trošku jako do sebe, přesně v tom, kdy mi přicházely vlastně tyhle druhý úvah, jo, ve smyslu toho, že dříve se rozpadaly podle mě bludy, které byly evidentní, že prostě člověk věří nějaký blbosti, anebo i kolektivně jako společnost si pořád upínáme k nějakým věcem, které jsou opravdu prostě chatrné a je to podobně, jako když se snažíme přejít, dejme tomu most, který je prostě prožraný, prostě červenotočím a všim možným a na první bylo to evidentní, že to nepřejdeme, prostě spadneme dolů. Tak mám pocit, že rozpouštění nějakých věcí, na které jsme si mohli dříve docela dobře spolehnout a dost lidí si myslím, že na ně ještě spolíhá nebo nějakou dobu spolehat bude, že ani to už prostě nebude dovoleno. Úplně jiná úroveň toho nějaký poctivosti, i když o tom vlastně mluvíme pořád. Ale to bude prostě pro mě velice překvapivý v tom, jak i pravda jako taková nám může sloužit po nějakou dobu, aniž by to byla nějaká lež a pak se může rozpustit, jo, že to není jako blok. Já jsem si vyvolil zkušenost, když jsem byl třeba na té ayahuasce, protože to je, myslím, konkrétně docela dobrý případ. Já jsem vlastně měl na tu ayahuasku, něco jsem tam prožil nějaké věci a asi, co doporučuji každému, pokud má nějaký stav rozšířeného vědomí nebo něco z nějakého snu nebo z nějakého sezení nebo z nějaké terapie a podobně, aby se pochopitelně to snažil nějakým způsobem integrovat do toho úplně nejběžnějšího života, prostě to začít žít v hmotě. A žít to tak dlouho, dokud se s tím vlastně jako nespojí v rámci toho, že objeví, že to chování je přirozené, že to není něco, co se učí jako nového, nějaká nástavba nebo podobně. A tohle jsem třeba integroval, myslím, že takový rok, dva, nějaký to z té ayahuasky. A po dvou letech mi to přišlo, jako bych vlastně celou dobu integroval nějakou naprostou hodnost. Jak kdyby to úplně zmizelo, jak kdyby to vůbec neplatilo. A vynořilo se něco spod povrchu, co vlastně bylo jakoby nosným tím tématem toho, co jsem se snažil integrovat, jenom se to rozplynulo a zase přišlo jiný téma. Tak to vlastně úplně podobný pocit, který se týká jak individuálně, tak si myslím, že i jakoby celý společnosti v rámci už úplných jakoby extrémů, vyhrocení něčeho toho evidentního. Já si myslím, že o tom ani není třeba mluvit. Jo, co se týká nějaké jako politiky nebo toho, co se kolem nás teď děje, to si myslím, že je už evidentní úplně pro každého člověka, by se měl říct. Jo, i takový jednoduchý téma vzhledem třeba k počasí. Jo, můžete pozorovat pěkný sluchový sucho, jo, který nám tady vtloukali těma média, vůbec do té palice. Tady jsou záplavy, teď má být zase nejmokřejší za 500 let, toho se to úplně otočili. To si myslím, že takováhle jednoduchý druh jako informace je už evidentní podle mě úplně pro naprostýho lajka materialistického, který vidí, že už ani na takovouhle hovodinu se nedá spolehnout. Potažmo zprávy, potažmo všechno prostě kolem toho, tak to si myslím, že je momentálně tématem, který já třeba prožívám. Jo? Není to, že bych věděl, že bych si uvědomil, že rozpouštím něco, co byla prostě blbost, mě tížilo, ale opouštím něco, na co jsem se relativně dlouhou dobu mohl spoléhat a výborně mi to fungovalo. Dokonce mám v úzkáky pocit, že jsem to měl možnost třeba i předávat někomu dalšímu. A já už ani nevím, co bych vlastně předával, protože tohle už je skutečně individuální. A ani se nejsem vědom toho, jestli si vůbec dneska něco odnesete odsaď. Krom toho, jako, no, to jsem se nedozvěděl nic, tak jako budu muset asi si to najít sám. Asi tak, jako. Myslím, že když panikaří terapeut, tak je to dobrá situace, jako se vrátit opravdu k sobě a říct si, jo, tady už mi asi opravdu nikdo nepomůže. Fakt, že se prostě sám za sebe. To uvidíme, že za mě jakovýhle důvod pochopitelně, pokud budete mít jakýkoliv otázky nehledě na téma, tak si je nějak můžete poznamenat, nebo budeme určitě rádi, když potom to skončíme na to, co vás bude zajímat individuálně.
No, tak já jsem vlastně naposled, když jsme s Jajinou na Červeňáku dělali s Jardou dohromady přednášku, tak jsem šňukala já, že jo? Velmi intenzivně. A u mě se teda karta obrátila. Já si musím přiznat, že pro mě byl extrémně náročný ten rok 19. Opravdu hodně náročný. A měla jsem vlastně tyhle ty pocity, že jsem měla nějakou představu, jak můj život bude vypadat, která se nesplnila v ničem, prostě v ničem. Takže jsem vlastně se a protože já jsem tak nějak si těma věcma zabývám, tak jsem vlastně věděla, že rok 2020 bude velmi náročný a dala jsem si vědomě takovej pohov, abych se mohla věnovat i sobě a nejenom lidem, nejenom jako práci svojí. Což jsem teda udělala geniální věc, protože já právě jsem vlastně tak jako mám možnost v tom roce plout na té řece tak, jak ona teče, jo. Takže už jsem prostě všechno se mi rozpadlo v tom roce 19 a ve 20 jsem chtěla tak nějak jako odpočívat, což se úplně moc neděje, protože ta řeka má jako dost takhle jako různých peřejí a výkru, což cítíme energeticky všichni, že ty dny přicházejí, ale já mám čas to vlastně vnímat a prožívat a jsem za to ve veliké vděčnosti. A současně mě to ukazuje, že moje práce spočívá v tom, když to hodně zjednoduším, já učím ženy, aby se staly tou řekou. Ženy, které jezdí na moje semináře, vědí, že to tam omílám furt do kolečka, staňte se tou řekou. A budeme prostě nějak téct někudy. Ta ženská energie se probouzí, vrací, ale vlastně to koryto tady není, jako kdyby vymletí právě. To starý není, my ho vlastně začneme jako zase trošku tvořit nově, takže vůbec nic nevíme, ale tím, že se staneme tou řekou, tak vlastně tam nebude takový boj, jo, a trošku se mi to díky té přípravě na ten rok, ale tu přípravu tam myslím spočívá v tom, že jsem si právě vůbec nic nepřipravila, jo, že jsem si připravila prostě to prázdno, tak já například tady od toho slunovratu já mám takový zážitky, jako kdyby mi ten život ukazoval, vidíš, a i když jsi nic nepřipravila, tak tady jsou ty dary, jo, tady vlastně, tady to rozkvetlo a tady to dozrálo a tady to prostě přineslo a víceméně prožívám takovou až jako dětskou radost toho, že to je, aha, tak takhle to může být, jako to je překvapení. Takže já si ten rok 2020 užívám, i když samozřejmě, že cítím ty energie a stane se mi taky, že ráno se probudím úplně, mám vždycky pocit, že mě jako někdo v noci jako operoval. Ještě v mozku. No, třeba taky, no. Jo, ale i různě na těle takový jako cítím, že se něco ve mně na hlubokých úrovních mění, ale protože jsem se rozhodla, že to nebudu přes tu hlavu jako pouštět, tak tomu vždycky jenom řeknu ano a třeba mám právě šanci odpočívat, jo, tak to cítím velkou vděčnost. Že mám málo té práce a skutečně odpočívám a věnuju se, jako plánovaně jsem se rozhodla věnovat se v roce 2020 vnitřnímu světu a mně se to teda jako velice, velice vyplácí a dějou se tam obrovsky zajímavé věci a vlastně si to teda užívám, protože tak nějak jsem to přijala, že teda vím, že nic nevím a někam plynu a nevím kam a nechám se překvapovat tím kam. Ale znova zdůrazňuju, že za cenu toho, že loni to byl totální masakr od ledna až do prosince. Jo? Takže to rozpadávání muselo jako samozřejmě tomuhle z tomu předcházet. To je jenom pro ty, kterým se to rozpadává až teď, což ta korona prostě přinesla minimálně, jako s hodně lidma, že to rozpadávání čehokoliv prostě přinesla. Takže to asi není vždycky příjemné. Takže já si to plynutí letos prostě užívám, no. Jako moc, takže to je můj svět. Chtěla jsem tím jenom namotivovat vlastně především ženy, že když se vám podaří se dostat z té hlavy a tak jako se nechat unášet tím životem, když si to můžete aspoň trošičku dovolit, takže jako já vám říkám, vyplatí se to. A teďko je tady otázka vlastně, protože my s Jardou máme pravidelný pořad, který jsme teda vlastně ukončili, teď jsme měli poslední desátý díl na TV Příznaky transformace, protože máme pocit, že už se jako velmi opakujeme a já teda neumím právě, neumím jako to
když zjistím, že se mi to opakuje něco, tak já to ráda opouštím, že prostě nějak potřebuji jako téct, vlastně, jak ta řeka, prostě pořád tak někam. Takže teďko bych nerada, abychom zase spadli do nějakého jako opakování, takže bychom jako byli moc rádi, kdybyste s náma nějak spolupracovali tím, že třeba položíte nějaké otázky, co teda jako třeba se děje vám a jak to, jak ten svět se prostě muže a ženy mění vám. Ještě jednu myšlenku jsem chtěla říct, že já teď jako hodně medituju a neustále mi tam přichází obraz, že ten svět muže a ženy vlastně jako kdyby přestává být takhle vyhraněný. Jo, že přestává to být jako, že toto takhle prostě to vypadá, takhle vypadá svět muže a takhle vypadá svět ženy a teď jsou to ty polarity, které se jakoby nějak doplňují, protože vlastně jsme o tomhle tématu, nebo minimálně já o tom tématu v sexualitě, kterou už vlastně nějakým způsobem o ní mluvím už asi těch 5-7 let nebo kolik, tak tam jsem mluvila o těch, jako o těch polaritách plus a minus, jenomže mě teďko přichází čím dál víc, že ono se to jako dorovnává, že vlastně to, co je důležité, je, a to říká vlastně Arda taky, takže jako ten vnitřní svět, abych já vlastně objevovala svět muže jako v sobě, jako žena, a muž, aby objevovala svět ženy v sobě jako muž, čili se nám to tak jako sjednocuje do té celistvosti té lidské bytosti, která je vlastně mužem i ženou, a vlastně objevovat ty kvality především v sobě, takže už se podle mě až tak moc nedá mluvit o tom, toto, takhle to má muž, takhle to má žena. Jo? Řekla bych, že jestli se můžeme o něčem bavit, tak jsou to především kvality, energie, ženský a mužský. A řekla bych, že ta mužská, a to je to, co říkal Jára, ta jistota a ta vlastně takový to, ta nějaká ta forma, který se dá držet, takže ta se rozpadá. A my jsme byli na tu formu zvyklí, to je prostě ten mužský svět a je to vlastně dobrá věc, jako mít formu. Ale vlastně nemáme rozvinutou tu citlivost, to je ta voda v té váze, to je vlastně, jo, ta reakce, když se vázou pohne, jak se to zavlní nějak. Takže asi je úkol před náma, i v ženách, i v mužích, rozvíjet ten ženský aspekt a to je vlastně ta větší citovost a citlivost. Jo? A to, ale platí to vlastně pro obě dvě pohlaví. Akorát, že ty ženy by vlastně měly být v tom jako markantnější, měly by víc být transparentnější, že jsou citliví, u toho muže je to víc pod tou, v té formě schovaný vevnitř vlastně. Takže si myslím, že jestli je tady před námi nějaký téma, tak je to téma probuzení ženské energie, ale ne jako kdyby, jakože je to ženský téma, myslím si, že je to téma pro ženy i pro muže vlastně stejný. Takže to je asi... Mně k tomu přišla taková věc, vlastně, kterou mi teď přesně ale tím závěrem potvrdila. Kdybych tomu popsal takový prakticky, jak jsem to právě vnímal kdysi, ty proměny, a tu změnu nejmarkantnější, kterou tam vnímám, jako bych dříve, sice nevěděl, co řeším, ale jako bych někde v dálce vnímal v úvozovkách nějakou jistotu toho, že se k něčemu jako dopracuju. A teď tam jako by ten cíl prostě nemám. Jo, jako přesně 3 týdny můžu řešit něco a pak ty, já byl blbec, jako jo, dít je to jasný, dít je to tohle. A jako bych teď to tam neměl, jako bych směřoval. Ty jsi mě vlastně odpověděla dole, že jo, já jsem ti říkal, před těma 2 rokama to u mě trvalo zhruba takový jako 4 týdny, doufám, že to teď bude stejně, ty jsi se tak jako pousmál. To byla přesně ta odpověď, jako, to víš, že jo. Bude to, jako to bylo, 4 týdny vydrž a hned ti to všechno dojde. Jako by to bylo přesně, jako pro mě se to přesně vnímal, jo, takhle. To právě není ono a to je to, co mě tam vlastně na tom jako děsí. Že to je vlastně právě úplně nový. Jak kdyby to skutečně nebylo, že aktivuju nějakou energii právě, na kterou se můžu jako spolehnout, nebo že se navracím k něčemu původnímu, abych to jako narovnal. Ale opravdu, když sem prostě sestupuje něco, co je úplně nový. A ani nemůže podle mě přijít ten aha efekt, protože já si na to nemůžu rozpomenout. Protože to není něco původního, jako no jo, já jsem byl hloupej. To bude jako, aha, nebude prostě. Jako, to můžu, a proto mám problém s tím žloutkem. Tam ti nezbývá nic jiného, než to prostě strávit. Jako. A to, že o tom máš nějakou představu, jak by to mělo probíhat, to si můžeš samozřejmě, jo. Ale tím víc budeš právě v nějakém jakoby, odporu nebo budu a tím to vlastně je složitější. Ale ono to není jednoduché se tomu pustit, jo. Protože pustit se nějakého programu výchovního, maturíčů a takhle, to já bych řekl, že to je taková jako tohle, že je vyšší dívčí, bych řekl, jo. Že to je trošku opravdu o něčem jiném. A neustále umírám dokola, zejména u těch mužů,
u těch žen v podstatě taky, že pro mě hodně důležitý to téma té odvahy, toho odvázování se z ničeho. Já už teď nemám z čeho se mám odvazovat, jako v uvozovkách. Jako dítě, jasně, jo, to řešíme furt dokola. Jo. Často se tak setkávám s tím, že přesně ty lidi, jako, jakmile poukážou na to, že to mají vyřešený, mě to vlastně dochází, že taky mluvili hodně o mě vlastně v tom sezení. Ale nechtějí to třeba slyšet, jo, to, že hele, poukázal jsi na to třikrát, že to máš vyřešený, jako furt si o to snažíš přesvědčit, přesvědčíš o tom vlastně jako sebe. A fakt určitou i najde tu, proč jsme vlastně jakoby ukončovali, nebo to vysílání, já jsem úplně stejný pocit, je mluvím tu synchronicitu, že opravdu jako, asi bychom si dřív nebo později o tom sami napsali, jako hele, má to ještě co, v tomhle jakoby pokračovat. Už jenom i ty otázky byly takový, a furt jsme se na celý tím vnitřním dětem. A já přesně ta iluze říkám, opustme vnitřní děti, pojďme někam dál. Jo, a ono prdlaj se, jako, jo, opustme je to, jo, ale kam? Jo. Kdo mi ukáže ten směr? To je přesně jako ten volný průběh té vody, ale i u toho chlapa, že? No je to podle mě, to všichni velcí duchovní učitelé říkají prostě, že jediná věc, která je zůstat přítomný okamžik. A vlastně dalo by se říct, že muž by měl v tom, v rámci toho přítomného okamžiku se jakoby víc být schopný se soustředit na tu formu, protože to je potřeba, to je prostě důležitý, my se nemůžeme jako rozplynout tady nějaký něčem. No a my bychom se měli soustředit na ten obsah, jako, ale toho přítomného okamžiku, ne jako, že si to vymyslím, tu formu a ten obsah, jak jsem to znala a vlastně teď to tady nějak takhle uplácám jak bábovku a budu tvrdit, že to je pravda, ale opravdu tady bejt, cítit přítomný okamžik a vlastně formátovat ho, jo, do nějaký formy a obsahu, jako, ale to, co přichází v tom přítomném okamžiku, protože asi nám jako skutečně si myslím nic jiného nezbývá a znova říkám, já jsem teď zažila prostě dny, kdy se mi to dělo, že to jde, že lze vlastně být přítomný a zároveň tvořit ten přítomný okamžik jako v souladu s tím, co se děje, i přidat k tomu tu svoji nějakou jako aktivitu nebo vložit do toho svoji energii a uplácat z toho nějakou novou bavovku, že to vlastně lze. Mě si v tom vlastně potvrdila to, co jsem vlastně zmiňoval, když jsem sem přesněl po té cestě. Tohle jsem v podstatě myslel tím, že jsem říkal, že člověk by opravdu měl vlastně téměř neustále tu aktivní část toho propojení s tím celkem. Dejme tomu možná toho přítomného okamžiku. A líbí se mi, že podle mě teda zcela evidentně nás to právě vede k té samostatnosti, protože tohle je téma, o kterém už těžko můžete s někým jako diskutovat. Nebo se o tom vlastně bavit, protože to má každý úplně jiná. Každý to opravdu prožívá úplně jiným způsobem. A já jsem i měl přes jaký to, o čem vlastně budu mluvit, jako. Já už ani jako nevím, jak to předat, nebo jak to sdělit, to, co vlastně člověk prožívá. I to je takový určitý, jakoby, pocit takový jako nuzný paniky, jako. Tak já už tohle, jako, s nikým si nerozeberu, jo, protože to se nejde toho nejosvícenějšího, koho můžu nějakým způsobem respektovat, a on řekne, taky v tom tápu, kamaráde. No, jasně. Řekne si, sakra. Jo, a taky o tom často mluvím, že on je to vlastně bod, který je kýžený k němu vlastně jakoby dosáhnout. Ne tady mít pořád ještě furt někoho a spoustu lidí to ještě bohužel mají, že mají na piedestálu prostě nějakého člověka, který mu dají tu moc nebo ty zkušenosti a pak se na něj budou obracet s kamarádama. A myslím, že pokud to bylo autentický, tak z té druhé strany může přijít jenom, nezlobte se, nevím. A taky mě napadá vlastně, jako já si myslím, že to téma té budoucnosti by se dalo označit slovem soucit. A my právě tím, že žijeme pořád si myslím hodně v tom modelu, jako, že já jsem teda, jako budu dělat někomu rodiče a někomu dítě, podhrajeme tyhle ty hry mezi sebou, jako někdo je chytřejší, někdo hloupější, jeden druhý mu řekne, jak to má dělat. A tak my ten soucit hodně přiřazujeme k tomu teda, že tak já jsem teda ta chytrá a soucitně s tebou budu jako trpět, i když jo, přeci, ale já jako, protože vlastně jsem ta jako maličko lepší, tak ten soucit máme hodně zařazený do toho, tak já to s tebou nějak protrpím, ty chudáčku, jo. Ale myslím si, že ten reálný soucit, který se máme začít učit v tom, protože to je to o čem mluvíš, je ten dospělý mod, už mi nikdo neporadí. Já se musím vystavit životu, světu a udělat krok a když bude blbě, no tak prostě si ho šlápnu do toho lejna a ho si budu muset nějakým způsobem poradit. Jo? To je dospělost, to není se tomu vyhnout, protože to je to dětství, já se tomu vyhnu a budu furt čistoučka, je prostě pěkně, tím projdi a uvidíš. A ten soucit si myslím, že znamená to sou, jako ta sounáležitost a cit. Jo? Takže
Když už jsem použila ten termín, teda, že si šlápnu to lejna, tak když cítím to svoje lejno, tak já nemůžu jako předstírat, že nesmrdí. Jako jo. A potom, když ten vedle mě taky do něj šlápne, tak už jako vím, že mě to taky smrdělo. že i ten můj jako blbej krok byl jako takovej. A tak neříkám tomu druhému člověku, prosím tě, tam nemůžeš šlapat. Ale řeknu mu, no já to znám, no já vím. Jo. Prostě, hele, možná to příště zkusíme takhle nějak, prostě to jsou, jako že to budeme jako na jedné rovině a budeme si mezi sebou sdílet vlastně ty zkušenosti. A ne, že jeden druhý mu bude říkat, hele, já už to mám, jako prostě, já vím. Ale ten soucit je, rozumím tě, slyším tě, cítím tě, vnímám tě, chápu to, ale třeba úplně nechci jít tvojí cestou, nezlob se, jo, já už jako jsem si ty boty čistil dost dlouho, jestli chceš, běž tamtudy a rozumím, že tamtudy chceš jít. Ale já už si tady půjdu prostě trošku někudy jindy, protože, jo, anebo klidně s tebou půjdu, protože, ale vím, že prostě do toho jenom teda šlápneme spolu. To vnímám, že je ten novodobý soucit, jo, že se budeme opravdu jako vzájemně cítit a ne schlížet jako ze zhora jeden na toho druhýho. Tam si myslím, že ten soucit trošku zabarvení dneska má, jo, že takový to jsou všichni jako dohromady, protože si myslím, že nic jiného než ta spolupráce a to ta sounáležitost, soucit, jako to bej dohromady, že nám vlastně nic jiného stejně nezbývá do budoucnosti, že už právě tohle ty jako, že jeden povede a druhý se za ním nějak povlečou, že to už jako vlastně... Nejhorší je, že ono nefunguje ani respektování toho, jako nechat toho druhého v úzkách za sebou, jako v smyslu, jako... Tak já teda budu respektovat to, že ty to nemáš zpracovaný, nemám pocit, že mi nefunguje. Mně funguje jenom to jako... Ne, vlastně, když se vracíme k tomu svět muže a svět ženy, tak jsme zase u toho, že vlastně se ty dva světy mají jako nějak vedle sebe jako být v nějaký sounáležitosti a vlastně ne to rozdělat na to, tak ten chlap vede a ta ženská prostě určuje, jak ty věci. Opravdu máme podle mě začít se obracet do vnitřního světa, poznávat ty vnitřní kvality a jako společně si je tak jako propojovat. No, ale takový to, jak to má být a že kdo bude nahoře a kdo dole, že už to prostě jako skutečně nám nebude fungovat. Definitivně, že právě není moc o čem mluvit, co je svět úžasný. Mě zaujalo a já jsem teda myslel, že to bude úplně nesmysl, ale vypadá to, že to nesmysl není, jo, protože už jenom to, že jsem sem jel, tak jedu autem, člověk, já v autě mám takový jako vnuknutí nebo podobné věci, no hledím a to člověk může říct, no to je vlastně úplně jedno. A myslel jsem, že tohle téma jako lejna se vůbec nebudu, proč to pro mě bylo tak zajímavý, jo? Ale opravdu jsem měl celou se staženýma lukníkama a já byl na vesnici přes 5 let, takže hrnu tam cítil non-stop, ale já jsem tady projížděl kolem nějaký haldy hnoje a jako bych ji cítil poprvé v životě. Jo, myslel jsem, že říkám, tak toho hodinu tam asi rozbírat, protože nebudu. Asi mě bylo nějak extra nebude zajímat, ale ono to na něčem opravdu jako může být postavený, že to není náhle, že znamená, tohle mě zaujalo. Jo, to byly nějaký tři takový stěžitní body po té cestě. A opravdu mě to prostě bylo podobně. Zvláštní bylo, že to vůbec nebyl smrát, a měl chuť si zastavit a ochutnat. Tak je to, jo, tak já jsem to nikdy necítil, fakt nikdy, ani jako to dítě, že ti to připomene, taky to dětství, jo, na té chatě po dešti, vlhku před bouřkou něco. Ben nový hrůj, buď tady má jiný hrůj, než máme my. Ale prostě opravdu to bylo hrůj. A ty jsi mluvila o tom vytahování, nebo že si tam budeme kudy čistit ty boty. Ale bude to hrůj, protože našlo po nějakých úplně nových lane zase. No, protože to je možná taky dobrý zdůraznit, protože si myslím, že spousta lidí hledá tu čistou cestu, ale ta právě neexistuje. To je asi dobrý, to je možná první jakoby krok do dospělosti, je uvědomit si, že ta jako krásná, ten chodníček dílej zametený neexistuje, ten je jako je opravdu jenom z reklam, jo, nevím proč. Já nevím, proč vlastně furt všichni na něj věříme, když nemáme jediný důkaz, že někdy někdo takhle žil. Já to prostě nechápu, kde se to v nás vzalo, tahle představa, že je možný projít tím životem bez úrazu, jo. Ale všichni potom strašně toužíme a ve vztazích taky, všichni furt toužíme po šťastném vztahu, takovým to pohádkem a přitom jsme ho nikdy, nikde, nikdo neviděl. Jako, ani ta pohádka tam čítou skladbou, že jo.
A pak ticho po pěšině, pak nám někdo řekl, a jak oni to po 30 letech. Jo? Vlastně to je něco, co musíme objevit, jak to teda, ale rozhodně si myslím, že vzdát se té iluze, že to bude prostě krásná cestička uhlazená, že je první velká úleva. Velká úleva, jo. A potom už opravdu jenom člověk tak jako našlapuje i opatrnějš a někdy se jako rozhodne tím hnojem projít a někdy se rozhodne tím hnojem neprojít. Proč ne? Klidně to můžu jako se před hnojem zastavit a říct si, dávám oddych, jako nechci hnůj. Ale dřív nebo později prostě tam budu muset jako přes tu nějakou překážku, která bude bolet jít. Já jsem teda dneska čím dál víc jsem přesvědčená o tom, že ta absence těch přechodových rituálů, obzvlášť teda z dětství do dospělosti, které byly vždycky provázené bolestí, vždycky, bez výjimky, takže nám obrovsky chybí, že právě žijeme v této iluzi, že vlastně ta dospělost, ta zodpovědnost za ten svůj život vlastně nebolí. Ale všechny ty přírodní národy, které chtěly, aby měly dobrý členy svého kmene, tak je té bolesti vystavili, velmi jako nějaký náročný bolesti vystavili, aby měli dobrý jedince, dobrý dospělý jedince, jo. Takže myslím si, že přijetí, že život bolí, je prostě to nejdůležitější a pak už ty vztahy by taky nemusela bych být tak překvapená, že jsem si našla prince na bílém koni, na bílém koni a on mě řekne něco, co mě bolí. Jako, jo, tak mě to nepřekvapí vlastně, tak si řeknu, aha, no jasně, tohle je život, to se mi líbí, že to je vlastně ta situace, protože ona si myslí, že to ten princ není, ale on tím princem pořád je, že? Jenom no, není tím princem podle té představy v té pohádce. Ještě se mi líbí, že v té historii, jak přesně vystavovali do těch přechodových rituálů, oni je nevystavovali, aby jim vlastně ublížili. Oni je vystavili do toho, aby oni měli tu zkušenost toho, že jim to je k něčemu a potom měli automaticky se tomu přirozeně vystavovat sami, protože řekli, aha, ono to fakt k něčemu je. Takže to není jako pátek ve tři, pojďme, dáme tady peklo za 14 dní, jo, ale ten člověk řekl, aha, jo, ono, jasně, já se tomu bráním, ale po nějakým postupem času řeknu, ty brdě, ještě, že to vlastně takhle bylo. A teď já už vlastně nepotřebuju to, aby někdo mě do toho vodil, nebo mi to plánoval, nebo mi to ukazoval a řekl, hele, tak já si to vytvořím sám. I skrz plánu sebe nepočte, řeknu, že kdo líp bude vědět, co já potřebuju. Jo, já jině sám můžu objevit v sobě, tady to asi nemám jako úplně tak, jak by to bylo v nějakým rámci harmonie. Ani si myslím, že to možná nevychází skrz tím mysl, že si na to jako přijdu, ale že spíš ta synchronicita mě na to možná upozorní. A řeknu si, dobře, zkusím tomu důvěřovat a pak je to o tom vedení opravdu toho života a ne ani těch šamanů nebo terapeutů někoho podobného. A ještě mě napadlo, jak si vlastně zmiňovala ty pohádky, přesně ten konec pohádek. Ono to vlastně dává i na tý rovině toho selského rozumu vlastně smysl. Jo, protože ty pohádky nás mohly učit až do té fáze, do které věděli, kam to povede. Ale jako my jsme opravdu v tom přechodu do něčeho, kde tady už nám ani ty pohádky nepomůžou. Ať už ty jako opravdu, že tam je uložená hluboká moudrost, to každopádně, ale jako by docházeli do toho a tady pohádka končí. Nezlobte se, my jsme tady sbírali nějaký moudro, ať už jsme ho ukládali do krystalů, nebo do něčeho, nebo do rituálu, ale dál už vám nepomůže prostě. Jo? To je přesně to vyvázání vlastně z té rodové linie, jak jsem zmínil, tak si myslím, že se čistilo něco na úrovni té DNA, dobře, tady vyčištěná v uvozovkách nějakým způsobem, a teď jako, teď co bude? No to, jak se to podle mě budeme tvořit. Já jsem si tím téměř jistá, že a je tady teď spoustu pomazaných hlav, že jo, který vlastně dávají třeba na YouTube nějaký videa, jako je pan profesor Jan Rak, který kvantový fyzik, který říká, realitu si tvoříme kompletně sami, jo, jako skutečně těch důkazů tady začíná být už mnoho, že vytvořte si to sami, už žádný. On tam ten mě řekl a já kvůli tomu nemůžu, prostě nic takového už neexistuje. Ani v partnerských vztazích, aby jsme se drželi našeho tématu, ale myslím si, že na žádný jiný úrovni našeho života taky ne. Tak ono to je přesně jako první asi uvědomit. Já jsem to v úvozovkách můžu říct, měl z mýho úhlu pohledu trošku snažší v tom, že jsem měl hodně zkušenosti s nějakýma látkama, který rozšiřují to vědomí a podobně. Takže pro mě ta neexistence té hmoty není zas takový překvapení. Ale rozumím tomu, že i když jsem ty zkušenosti měl, dlouho jsem to potřeboval začít dát jako určitý druh jako faktu. Ne toho jako, je to takový divný, že to tady není, když to tady je. Ale jako opravdu to tak vrátil. A to jsem měl třeba prožitky, když jsem opravdu roztrčil ruku stolem třeba. To nebylo jako, že většina lidí si řekne, to bude prožitek, wow, hmota neexistuje. To je strašný.
když to člověk zažije, že to do prdele fakt neexistuje. To je něco šíleného. Ale jako bychom se opravdu přesně k tomu jako vraceli. Jako, to je ale úplný základ. Jako, nejdřív si uvědomte, že to tady není, a až to pochopíte individuálně, potažmo potom ideálně kolektivně, tak si pojďte jako sami tady vytvořit to, co byste tady mít teda chtěli. No to jsme si bohužel vytvořili. Tam si myslím, že pracovalo ještě co nevědomí, ale nás to furt vede k tomu zbytovování toho. Ale ten kohenský pohádky, ten mě teda zaujalo opravdu skutečně nejvíc, jo. Jak, to, jak bych tam přesně vnímal. Přesně to jako zazvonil zvonec, pohádky konec a jak to bylo dál, to uvidíme. Já si myslím, že to je takový jako naplnění nějakého vnitřního přání, který jsem zmiňoval několikrát a vlastně já jsem tomu ani nevěřil. Možná jsem částečně mohl trochu mystifikovat, že jsem zmiňoval v tom, že bych se rád dočkal toho, že nebudou ty terapeuti opravdu potřeba. A já myslím, že se k tomu fakt blížíme. Jako, že opravdu nebudou. Že prostě terapeutem si bude muset být každý sám. Protože dřív nebo později opravdu narazí na někoho, kdo zjistí, že ten mi nepomůže, ten mi nepomůže. Pak už mi jasně, fakt nepomůže. Ale zase myslím, že průvodci právě, což šamani byli průvodci, terapeuti nikdo nezachraňovali, ale provázeli. To je přesně, já mám nějakou zkušenost, třeba už umím plavat a někoho můžu naučit plavat, že jo, proč ne, jo. To... Ale už ho nemůžeš naučit plavat tím individuálním jeho způsobem. To ne, to ne. To si myslím, ale, že je právě ten konec no, pohádky, no. Že ani ty šamani nám začínají, tak ničem. I proto mám pocit, že vyplavává to téma, který kolektivně je jako neoblíbený, ale je dobře, že tady je. A to je jako, že na každém šprochu pravdě trochu přesně ty témata, co zbyly, není šaman jako šaman. Včera jsem měl možnost úplně úžasného sezení. Kdy jsem měl člověka, který byl z mýho úhlu pohledu prostě brutálně materialisticky založený, jo? Ale brutálně. Když jsem ho měl na jednom semináři, říkám, proč sem vlastně jedeš? On, ale já ani nevím, jako, ale už to bylo nějak zmluvený, jsem si řekl, že jako přijedu. A můžu říct opravdu, a či jemu to bylo velice nepříjemné, že to byl jeden z lidí, který podle mě disponoval jednou z nejsilnějších silů toho ducha. Ale vůbec o tom nevěděl. Ani to nechtěl slyšet, takovýto duchovní. Já ty slova nemůžu slyšet, ten otec, ten stvořitel a tohle. Ale jako když mluvil o svém životě, a opravdu znám spoustu lidí, kteří řeknou, já jsem šťastný a je to maska, nic jiného, jo, nebavme se o tomto tématu, je to nepříjemný. A tenhle člověk prostě říkal, já jsem šťastný a jak mu vyprávěl o svém životě, já neměl jedinou sedinu vteřinu mít důvod mu to jako nevěřit. A nebo jako nacítit nějaký iluze, nebo snad něco bourat. Já jsem mohl jenom prostě jako dejchat tou přítomností jeho. V úvozovkách mu částečně možná i závidět, protože jeho realizace v naprosto jeho úhlu pohledu neduchovním světě byla úplně daná. Zatímco on měl představu o tom, že vlastně duch se ho v podstatě vůbec netýká. Ale měl to v těch nejobyčejnějších věcech, tý jako opravdu to asi přesně to nosím vodu štíbu dříví. Tak on v tomto případě opravdu auta, starám se o zahradu. Ale jako, co by si změnil? Vůbec nic? Mě nic nechybí, nic nebo strádá, nic mi nepředejvá. Nádherná zkušenost. Poukazoval jsem mu tak trošku jako na to, že obsahuje větší dávku spirita, než si uvědomuje, jako, aniž by o tom věděl. A tam mi přišlo zajímavé, protože vlastně člověk o tom ani vědět nemusí, no, to je vlastně jedno. Jo. Já si dokonce myslím, že k tomu bychom mě směřila, aby to pro nás bylo úplně, úplně samozřejmě, protože tak to je, že jo, tak to je. My jsme jako, já mám pocit, že jsme do toho odpojení, že jdeme jako domů, jako ne, že objevujeme Ameriku. To jsem zmínil dřív, to je teda spíš to starší téma, ale opravdu jako o tom smyslu té definice toho, kdo je spirituální a kdo ne. Někdo tady o tom učí a přednáší. Třeba se to tím učí i on sám, že jo? A někdo přesně táhl, prostě seká trávu a já nevím, že jste řekličky, tak jako ty brděl, to, bys, to já jednou bych taky chtěl, takhle vypěstovat řekličku, ty. A mít z toho takovýhle úplně přirozený jako kontakt. Tady duch prostě pěstuje řekličky, to nádherný, musí tady jako osvěcovat lidi samozřejmě. Je pravda, že mě to trošku jako děsí, já to vidím i z té druhé půlky. Já už hodně těžko dneska asi nejdu někomu, kdyby netočil nějaké své videa nebo nepsal nějaké své články nebo tohle. Což je taky skvělý, jo, protože za chvíli budou opravdu už terapeuti úplně všichni. A furt tam pracuje nějakým způsobem, nebo doznívá ještě nějaký určitý druh toho ega. A když jsem já terapeut, tak nebudu se to musím poslat. Já si myslím, že je to dobrý jako ve formě sdílení, že sdílíme prostě asi, že spousta ještě dneska lidí, který si myslíš, že to nějaký tajemství, že mají sobě vnitřní zmatek a že najednou, když ty druhý jsou ochotní sdílet, že taky mají ten vnitřní zmatek, takže je to vlastně lepší. No, za prvý, se mnou jako mnoho žen sdílí, jak s nima vlastně komunikuje příroda a planeta Země, že ode všech chodí nějaký informace, že taky mají někdy pocit, že se z toho jako až zblázněj.
že aniž by chtěli, dokonce jsem někde zaregistrovala rozhovor i s Ivanou Chýlkou, s tou herečkou, že ona jak byla na koronavir zavřena taky někde na chalupě, tak říkala úplně to samé, co já sdílím s těma ženama, že tam seděla na svý zahradě a úplně jako zírala, že ty stromy mluví. Jako. A to je přesně o tom zastavení. Že jo? Já vlastně to říkám už dlouho, že žena se musí zastavit, že dokud se žena nezastaví, tak prostě nejde dělat nic, prostě nic. A jak nás to zastavilo, ty ženy, jak byly vnímavý některý, tak právě mě to potěšilo, že nejenom v našich jako ezoterických kruzích, jo, ale že i ta Ivana Chýlková, určitě velmi vytížená žena, najednou seděla doma na té chatě a říkala, no tyjo, tam všechno to se mnou tam jako nějak komunikovala, já jsem nevěděla, co dřív a vlastně, a taky tam sama říkala ty moje pocity, že se cítí jak malý dítě. Já opravdu stavy, který zažívám v roce 2020, jsem naposled zažila, když mě bylo 9. Jo. Takový to velmi silný propojení s přírodou, právě s tím přítomným okamžikem, s tou hravostí, s takovým tím jako přesně s tím dětským jako je něco a člověk to jde udělat, je to úplná kravina a tak dále. Tak ona to tam říkala, to s panečku, naše tady hvězda, takže... Já jsem si tohle si nějakou uvšímal opravdu a já jsem osobně tohle individuálně považoval právě za důkaz opravdu nějaký tý změny, kde se to bere jako určitý druh jako už samozřejmosti témata, co se týká duše, karma, reinkarnace. Já poslouchám nějaký rádio třeba v autě, když mi tam najde CDčko nebo něco podobného. A opravdu může to být, že mi praská nějaká iluze. Mluvilo se o tom vždycky. Jo? Ale přijde mi to nepravděpodobnější než to, že probíhá ta změna opravdu právě kolektivně. A tohle já jsem vždycky bral jako ten důkaz toho, že jako ano, že nejsme tady v nějaký svý zapečený bublině, jako ezo nějaký náš rybníček a jasně všichni procházíme změnou a tamhle furt padají na lidi bomby. Jo, ale v tom smyslu, že přesně v tom mainstreamu nebo v tom rádiu, hele, to máš asi blbou karmu, a víš, že jo? Hele, já jsem na to nikdy nevěřil, ale poslední dobou to na tom něco bude. Jo, pozitivní myšlení si myslím dneska je plný standard. A před nějakýma x lety jako na to lidi, já pozitivně myšlel, jsi debil, ne? Myslíš normálně přece ne. Ale dneska to je, jestli mi to líbí třeba skrz nějaký sport, najděte dneska nějakýho v úzovkách sportovce, který by nevyužíval aspoň nějakýho v úzovkách kouče, nebo někoho, kdo by ho učil pracovat, to je standard. Dřív to byly blázni, dřív to byly nějaký uvěťáci, dřív byla ostuda pochopitelně, je to nějaký asi trend, který se ještě dozvímá třeba z té Ameriky, že v té Americe to je jako, nebo bývalo jako, mám kouče, mám terapeuta, jsem jako váženější osoba nejspíš, jo, tady to bylo dlouho, jako stydím se za to, že chodím k někomu pro radu, protože bych přiznal, že asi jako se nejsem úplně jako vědom toho, co se děje, dneska to přijde opravdu úplně přirozeně. Obsahuje to všechno, i ty největší hovadě, i nějakou ordinaci růžový zahradě nebo něco, tam se o tom prostě mluví jako v nějakých faktech a takhle. Že to prostě je a začíná to být prostě braný jako nějaký určitý standard. Možná i co se týká nějaký tý dehonestace, nejsem si tady jistý, jak na ten příklad, co jsi zmiňovala, ty reagoval, dejme tomu v úzovkách ten mainstream. Ale myslím, že dřív, kdyby někdo jenom upustil nějakou větičku ve formě třeba Jardy Duška něco o energii, rovnou by ho rozmázli po celém bulváru. Jo, ve smyslu, tady někdo mluví s kamenama, úplně makro. Dneska se na tím nikdo nepozastavuje ani u lidí, kteří by mohli rozmáznout. Jo, jako by to nebylo spíš, pojďme si z ní dělat srandu, ale hele, radši je nevystupujeme do toho popřeží. I náš pan premiér, že jo, s planetou. Jo, vidíš to. Dneska mi partnerka říkala, že by vystrčil tady nějaký návrh toho, že by jako všechny oddušil, aby se jim ulevilo jakoby odměnu za ten koronavir. Samozřejmě to všichni smázali s tou, aniž by byl jeho fanlé. Ale že někdo tohle jako, může to být ten populismus, ale že někdo takhle něco veřejně řekne, že by se to mohlo jako udělat, že by to nebyl špatný nápad, ty lidi oddlužit, že by se jim na start lépe rychalo. Tak já si a kdo se chce zase zadlužit, tak se to veřejně řekl, že mluví s matkou země otce vesmíru, takže už může říct, že? Tím si možná si tím otevřel to pohle a začnu rovnou od podlahy a pak už to je. Už se tomu nikdo věnovat nebude. Možná, že je taky ve velkém smatku a tak střídá ty borodce. Z různých jako... Taky se mu to rozpadá. Říká, tak to teď to zkusíme tudy, že jo? No tak. Byla by ta otázka teda nějaká? Vzbudíte v sobě odvahu. Já vzbudím odvahu, jenom
Mně tak přišlo k tomu, jak jsem mluvila o té cestičce bílý, jak se tak jako snažíme, nebo jak máme pořád tu vize toho, že by teda mělo být něco jako bezvadný. Pořád jenom, že vlastně to, co jako není, to, co nějak bolí nebo není úplně růžový, tak jako vlastně se snažíme nemít v tom životě, že to je jako špatný, že to začíná vlastně u těch, a souvislosti mají rituálama taky, že vlastně mizí bolest přirozená z života, že je vlastně braná jako něco, co je špatný. A že vlastně, že prášky na bolest, všechno, že vlastně to souvisí i s tím ztrátem té citlivosti nějaký asi, protože vlastně bolest je braná jako něco, co prostě nechce, co je špatný a čemu je potřeba se vyhnout, utlumit to a prostě to nemít. A že vlastně tam to asi začíná, že vlastně ta bolest, když se přijme jako, že je něco normálního a i jako transformačního, co člověk vlastně může něco přinést, tak to otevírá jako dveře, které jsou úplně jako asi neuvěřitelné a že to začíná už asi i u dětí, kdy opravdu jako už dětem se vlastně, když se jim něco stane, nebo tak se snažíme ochránit, že, nebo se dřív se to tak dělalo. A vlastně to neprožití té bolesti pak vzbuzuje to, že máme jakoby strach z té bolesti a snažíme se jí vyhnout. Přitom ten strach vlastně je daleko větší nebo horší, než potom ta bolest, že když tím člověk prostě projde a začne to u těch dětí být jako normální, tak se prostě spadne, rozbije si koleno, jasně, utěším, ale je to normální, je to prostě přirozené. Tak se zbavujeme toho strachu tím prožíváním a vlastně zjistíme, že nejenom, že nám to, že se toho nemusíme bát, ale že nás to někam může posunout a něco nám to může dát. A tím asi, že to je asi cesta k tomu tu citlivost znovu nějak jako objevit, protože jakmile tam bude ten strach, tak se v té citlivosti vlastně nemáme šanci dostat. Krásný, děkujeme. To je jako krásná poznámka, připomínka a ten strach je samozřejmě taky velmi zdravý, protože mě ten strach jako kdyby upozorňuje opravdu na nějaké nebezpečí. A opravdu si myslím, že to, že vytlačujeme strach, bolest a smrt ze svého života, takže se ale právě stáváme těma šíleně naivníma bytostma pro ty predátory, jo? Protože já potom žiju v té představě, že mě vlastně nemůže být ublíženo a ty predátoři se úplně takhle jako právě kolem mě se skupujou a nabízejí mi ty hypotéky a takovýhle věci a já vlastně nemám žádný alarmy, jako je to o té necitlivosti, ale a právě i ten jakoby strach jakoby projevovat na povrch. Já si myslím, že spíš ještě ty věci vlastně neprojevujeme na povrch a tím se stáváme úplně citově plochejma, ale ono se začíná ukazovat. Já jsem teda teďko četla tu knihu Homo Deus od Harariho, velmi doporučuju, úplně zázračná věc. A on tam, to je o evoluci lidstva, a on tam vlastně říká, že ta jako citová, to ani nejde říct, že emoční, ale ta citová inteligence je jakoby nejvyšší, protože je nejstarší. Je nejstarší, jako šel člověk tím pralesem a něco cítil. Vítr, že fouká, takže přijde bouřka, jo? Nebo cítil, i dokonce právě on tam říká, že se nám obrovsky snížila i normální čichová citlivost, jo? Obrovsky se nám snížila, úplně jako čichoví slepci vlastně, jo? A prostě, a on, opravdu i ten pračlověk tam někde a prostě načichal si, co se tam v tom lese děje, jo? A že je to naše nejstarší inteligence, v té knize ten autor vypráví, a že vlastně tudíž je největší, tudíž my máme nejrozvinutější, jenomže jako kdyby to máme všechno by povypínané. Tu citlivost díky tomu jakoby předimenzovanému myšlení jsme povypínali, řekl se to nemůžeš, musíš to tím mozkem zvládnout, nemůžeš ty věci cítit. A my jsme jako takový vlastně mrzáci citoví, my jsme prostě mrzáci citoví, ale to z nás dělá ty plochý, právě lidi, který, já jsem třeba, moje necitlivost, a byla docela veliká, spočívala v tom, že já jsem měla strach mít strach. Jsem prostě, jak když jsem přišla na to, že já mám strach mít strach, jo, to už byl úplný psycho, to už jsem se říká, to už kam se jako doberu ještě v těch blokcích, který v sobě mám. Protože skutečně to jsou přesně všechno velmi přirozené věci, které ze sebe dostat nemůžeme. A pak vlastně já nic necítím, a pak mám tu depresi, že jo? A skočím do macuchy, protože... Přitom vlastně ale vzniká takový zvláštní nepoměr toho, že vlastně jako navenek to vypadá, že vlastně začínáme být jako přecitlivě. Že veškerý alergie a všechno
že vlastně jsme přecitlivělí na detaily a nefunguje vlastně to předtím jako se zabírat, protože jako alergie, tak jako veme si prášky, snažíme se tomu teda nebejt vystavení, ale to za chvíli nebudeme žít, že jo? Ale k tomu jsme teda tak trochu jako právě jako no, nenápadně, já si myslím, že jsme velmi nenápadně k tomu vedení, protože ono to podle mě jde, protože to tělo, já se domnívám, že to tělo je opravdu nějaký jako spíš jako biologický stroj, ta forma pro toho ducha, jo, ta nádoba pro toho ducha. A ono to jde jako povypínat, prostě ono jde právě práškama a teď tím obrovským boomem v té virtuální realitě, jo, kde já si prostě něco třeba nasadím na oči a teď to prožívám tam někde v nějaký počítačový hře, prožívám něco, úplně tam žere mě tam nějaká nefůra. Ale já nic necítím, že jo, tak pohodička, jako můžu si to jako pěkně užít, že jsem jako, nebo já žeru nestůru, nebo já nevím co. A vlastně tím jsme postupně vypínaný a já si myslím, že jsme zbavovaný, vlastně, že ta bolest a nemoce a tohle všechno jsou jako kdyby nitky, který vedou k tomu duchu. Jo, že ta duše mi říká, hele, jsi jako špatně, ty nejsi jako na svojí cestě, pozor. A ty oni jsou systematicky v tom biologickém stroji, což je to tělo, jakoby přestřihávaný ty nitky, které vlastně nás spojují s tím duchem. A já si myslím, že tohle je cílený a právě, že cesta zpátky ke své podstatě, čili k nějaký duši a duchu, vede právě přes to přijetí té bolesti, protože tam jako kdyby navazuju znova tu nitku, že teda jsem ochotná cítit tu vnitřní pravdu. Jo? A sám sebe, že? Právě, sám sebe, zatímco, jo, když to tělo povypínám, tak já přestanu cítit, co vlastně potřebuju a opravdu se přestanu vlastně vyvíjet. A já si prostě myslím, že ta cesta toho štěstí je cesta do pekla. Já nechci jako být nějaký, jako nabízet tady nějaký utrpení, ale opravdu si myslím, že cesta bolesti je cesta zpátky k sobě. Protože potom, když se sladím, když svoji duši sladím i třeba s tím tělem, když se dostanu do jednoty, tak ta bolest tam samozřejmě není, proč by tam byla. Jo? Ale to si myslím, že se nikomu moc nechce slyšet a furt všichni hledáme, jako kudy obejít tu bolest, jako kde se jí vyhnout tý bolesti, ale já si myslím, že jít doprostřed toho jakoby vědomýho utrpení, ne, nepoužiju slovo utrpení, to je špatně, vědomý oběti. Vědomý, ne nevědomý, já jsem chudák oběť, někdo mi to udělal, já prostě s tím nemám se. Ale vědomý oběti, ano, jdu a vystavím se, pojď prostě živote, když jsme na jednom semináři, tak to tam stále, že jsme živote, vem si mě. Prostě pojď živote, vem si mě a udělej se mnou, co je se mnou potřeba udělat. A to taky může být, že mě hodí do propasti ten život, jo? Ale já budu mít tu zkušenost. Že ono mě přijde, že to vlastně, jestli je nutné to jako brát jako oběť, že vlastně oběť je něco, kdy teda jako, dobře, v tom smyslu, že člověk nic neočekává, ale ono to vždycky jako něco přinese, že? No je to ta pozitivní oběť, jako, je to, že chodím do školy 5 let, abych mohla být třeba lékař a prostě, nebo hrát, prostě musím trénovat, abych jednou mohla toto dělat, jakoby, nebo sport nějaký vrcholový. Musím prostě jako tomu přeci něco obětovat a to je velký štěstí. Já nevím, jestli tady někdo dělal nějaký, já jsem v dětství dělala závodní plavání a to je přesně nudný tréninky, blé, fuj. Ale potom, když člověk prostě skočil na těch závodech do toho bazénu, tak vlastně prožíval nějaký stav štěstí. Ale proč? Protože předtím jsem tomu něco obětovala. A kdybych tomu neobětovala, tak nezažiju to ten stav štěstí. Takže je to tenhle druh oběti. A ne jako, že Ježíš nutili mě plavat, bylo to strašný, jako jo, a tak dále. Ne, tohle, že jsem zahodněn, pak dostala ten stav, ty euforie. Je to jako investice sama do sebe. Jo, v podstatě. Klidně bychom to mohli nazvat, že to je nějaká... Ale vím si to, že i ta investice je, by se na ní dalo dívat jako na oběť, protože vlastně já někam vrazím peníze, když budeme mluvit o finanční investici, a ono to třeba nebude. A když já si nebudu vědomá, že riskuju, tak budu chudá. Oni mě podvedli. Říká se to o půjč, říká se, že když někomu půjčuješ peníze, tak máš počítat s tím, že mu je dáváš. Že prostě vždycky máš prostě půjčit tolik, jako kdybys tomu člověku chtěl ty peníze dát, a pak být vlastně překvapený, že tě je vrátil. Tak
to je přesně ono. Jo, prostě půjčím a je, on mě i vrátil. A pak vlastně teda nějakým způsobem dávám tu oběť, ale ne v tom modu minusovém, jako jsem chudák, on mě nevrátil. Protože když můžu půjčit, tak můžu. To znamená, že mám něco rád. To z mýho pěr nějaký týk, že nějak se říká jeho kamarád, že zásadně nevrací přes ty peníze. On mě je půjčil, taky nepotřebuje. Takže přesně, nebo v tom sportu, v jakýmkoliv umění, každý, kdo něco opravdu umí, tak ví, že tomu musel přinést oběť. Ví to, každý, kdo něco umí. Takže si myslím, že trošičku jsme vedeni k tomu, aby se z nás stali úplný debilové. Protože nám říkají furt, ne, to hlavně ať netrpíš, hlavně ať je to pro tebe jednoduchý, hlavně ať, jo, ať tě to nebolí, hlavně, ne, to se nepřetěžuj, to, a prostě to, jestli se necítíš dobře, to nedělej. No, ale prostě potom tady fakt budeme takový stádečko, takových jako nefunkčních vlastně. Já myslím, že ona se totiž dlouhodobě ta bolest proměňuje sama o sebe. Jako když si člověk jeho v muzikách na to jako zvyká. Jo. Přesně to poukázání vlastně na tu alergii. My kdyby se to bylo co nejvíc zjednodušili, my začínáme být přecitlivělí, tudíž alergický na život, jako takový, který k nám vlastně promluvá. A vnímáme to nějakou bolest, protože jsme dlouhodobě uměle oddělování nebo vedení k tomu oddělování. A já bych to tam rád ještě jakoby pozměnil v tom, že my se necháme vést k tomu opouštění. Jo? To je furt naše volba. Jasně, že to máme těžký, že tady nám to nutěj, tady prostě ze všech stran všechno. A my si jako myslíme, že my za to nemůžeme, prostě můžeme. Tedy instinkt, duši, tu má tady každý v tomto prostoru. A pokud se nechá zhodnout, je to jeho blbost. Já chápu, že každý si tam postaví právě z té roli té oběti, tý původní, jako, no ale já to měl takový. Jo, já jsem předevčírem, nebo včera jsme točili s Ondrou, jak se vyvázat z role oběti. Přesně tady ty, u minulého pořadu jsme tam měli nějaký komentáře, kde jsme se zmiňovali o oběti a někdo tam napsal, no ale co když já to mám jako takhle, někdo tou obětí opravdu je, ne že se mu to jako zdá, říkám, ne, to jsou všichni, kdo si myslí, že jsou oběti, to jako vědí, že jsou. To ne, jako málo kdo, jako, já si myslím, že jsem oběť a pak se toho drží, to je realita pochopitelně to toho člověka. Ale ta citlivost toho života, já řeknu možná blbý příklad, jo, ale řeknu to z mý osobní zkušenosti, to znamená, dejme tomu, bychom to mohli učit tak nějakou bolest a chápu, že na to může mít trošku jako pohled, že jsem fakt divnej, ale uznávám, že moje cesta mým životem, vývojem nebyla vždy úplně taková jako standardní, bych to tak znamenal. Takže já jsem věděl, že mě nedělá dobře káva. Věděl jsem to prostě. Mě nedělá, každý by mohl říct, že to ti tělo říká kafe nepí, ale mě to vadí. Mě vadí, když si nemůžu něco dát, protože mi to vadí. Tak jsem si prostě začal pít kafe. Měl jsem přesavku, byl jsem z toho v úzkosti, měl jsem prostě nervy, zvyknul jsem si pít kafe, už mi nic nedělal, byl jsem normálně, ale jsem ho vyřadil. S tím, že se ho kdykoliv můžu dát a už mi nic nedělá. Šel jsem do druhého extrému, nedělají mi dobře energetický nápoje, je to jedovatý jako prase, jasně že jo. Ale mě vadí, že v tom prostoru je něco, na co moje tělo, jako s čím má v úzovkách problém. Jo, jsem možná trošku extremista, ale začal jsem si prostě kupovat energetické sračky. Vím, že jsou jedovatý, vím, že mi to mohlo říkat tělo, ale já jsem si jich prostě kupoval pravidelně měsíc každý den, přestali mi vadit, byl jsem úplně v pohodě, jestli si ho dám nebo nedám. Odstranil jsem z života a když si ho dám, nejsem v tom nekomfortně. Jo? Je to možná druhý příklad, ale každý si tam může individuálně dát nějaký svůj nepohodlí, kde si na něj jakoby zvykne právě na určitý druh bolesti a pak už takový bolest nevnímá. Stejně jako člověk, když jde do posilovny a prostě poprvé urve prostě ze země činku, která má 100 kilo, no tak skončil, že? Tak mu prostě úplně v zádech a docvičil. Ale když bude zvedat postupně nějaký určitý závaží, pak mu to 100 kilový vůbec nepřijde jako těžký a ani ho nebudou druhý den bolet záda. Naopak bude mít tu sílu potom to závaží použít v tom životě. Jo? To je jenom trenažer, to je taková paralela vlastně jakoby k tomu životu samotnému. Stejně proto já jsem třeba opravdu dneska už můžu říct skutečně fanda těch bojových sportů, protože ty lidi chodí do té tělocvičny, ať už to je jakýkoliv sport, jo, ať ženy, ať muži, tak tam chodí natrénovat si to, jak se pak můžou stavit k tomu životu. Postavit si nějakému strachu, vystavit si nějakému nepohodlí, zjistit, kde má člověk hranice. Ideálně si uvědomit, že tam, kde si myslel, že hranice má, tak tam teprve začíná v podstatě jako... Říká se, že člověk, když už nemůže, tak máš nějakých 70% ve fondu, že jo? Tohle je to samé i v rámci třeba odvahy. Nikdy by mě nenapadlo, že bych se odvážila nebo odvážil udělat tenhle krok. Jo, a za dva roky dělám úplně přirozeně věci, které jsou třikrát děsivější než to, co jsem dělal tehdy. Ale jenom protože jsem si na to zvyk. Ani ne z toho důvodu, jako, že bych chtěl být jako ošlehaný tím životem, ale že to je přirozený.
docházejí k uvědomění. Já teda určitě, ale zároveň to sdílím i s více lidma, že tyran a oběť jako jsem já v té jedné osobě, jo? Že já sama sebe vlastně tyranizuju těma svýma nějakýma přesvědčeníma, kterýma se potom vháním do situací, kde si můžu prostě pro sebe sehrávat tu oběť, což je vlastně zbavování se zodpovědnosti, to oběť není o ničem jiným, ale zároveň právě mám v hlavě ty přesvědčení, které mě vženou do té situace, že teď musím přeci s tímhle člověkem tohle řešit a nebudem jsem se bavit, protože to jako musím, protože, znáte to. A pak samozřejmě on se ke mně chová takhle a jak je to možný, že prostě to nejde a tak dále. Takže je to jakoby naše vnitřní hra a vlastně, když si to uvědomíte, tak do té situace se vháníte sami, jste-li dospělí, takže jste ten tyran sám sobě. A jenom vám chci říct, že tyhle hry tady hrajeme všichni pořád a vlastně skoro bych řekla, že ta naše civilizace, ta naše společnost je na nich postavená. A když si člověk probere, a teď mu to jako dojde a řekne si, tyjo, teď co já to tady jako hraju vlastně sama se sebou, jo, to si myslím, že tam to uvědomí, vlastně sama se sebou. Já z toho teda vystoupím, ale samozřejmě, že když já se rozhodnu z toho vystoupit, takže tam mám nějakého toho spoluhráče, který byl zvyklý, že já to takhle hraju, že ty karty hrajeme, máme tyhle pravidla. A já najednou vnitřně ty pravidla změním a řeknu, hele, já už vlastně já se s tebou tyhle věci řešit nechci, mě to vlastně nezajímá. Já si je vlastně vyřeším nějak jinak. Tak já bych vám chtěla jenom říct, že to absolutně neznamená, že ten člověk naproti vám řekne, je, konečně ti to došlo, paráda, já jsem tak rád, že už ti nemusím hrát toho tyrana, případně tu oběť. Já jsem tak dlouho na tohle čekal, to si možná myslí jeho duše, ale rozhodně ne jeho ego. A jeho ego nabobtná do obřích rozměrů a opravdu vytáhne všechny manipulační nástroje, přitáhne ty řetězy, prostě ty kohoutky, kudy to jenom jde. A velmi často tohle sebeuvědomění, já už ty hry nechci hrát, velmi často současně s tím si děje, že všichni kolem vás, kdo ty hry byli zvyklí s vámi hrát a jejich vlastní rozhodnutí to nebylo, jak přestat hrát, tak přitáhnou kohoutky a prostě utáhnou řetězy a tak dále. Vždycky čekejte, že ta reakce bude spíš takováhle, než by to někoho nadchlo, že vy se stáváte sami sebou. Jo? A ten člověk, který s vámi ty hry hraje, zase on sám třeba musí přijít na to, že se taky má stát sám sebou a nesát vaší energii, protože mu třeba bude chybět, když vy si ji vemete zpátky tu svou energii, ale nemůžete to rozhodnout za ně. Takže a my jsme opravdu zatím zvyklí na sebe být nalepený jak klíšťata vzájemně a vysávat se vzájemně místo, aby jsme se postavili do svý vlastní síly. Takže většinou tím, že se postavíte do svý vlastní síly, většinou svoje okolí rozčílíte a přinese vám to mnohem víc problémů, než když jste byli vlastně závislí a hráli jste ty hry. Tak to jenom, abyste to věděli a zase nežili v té iluzi, že to provází prostě to, ten potlesk a to jako hurá. Luci? No, ale není dobře, tak to bude jako všechno, jo, ale prostě já myslím, že toho jakoby ty bolesti a toho utrpím, že už toho bylo dost a že jsem si to prožila a prostě jakoby pokud já si to tvořím, tak teď si jako chci tvořit to prostě jako hezký, nebo já nechci říkat jako hezký, že to asi bude ideál, to je asi jasný, ale prostě jakoby já jsem ten tvůrce a vím, jako ty, co mě formulovalo, nebo jaký jako byly ty nástroje k tomu, jak jsem žila dřív, že jo. A prostě tak jako jsem si za to zodpovědná a to bylo všechno odhledu, jako s tím končím a prostě jako už nehodlám se k tomu nějak vracet, aby pořád jako, když mě přijde, že jako pořád nevím o té bolesti a o tom utrpení a že v tom jakoby, furt se v tom jakoby plácáme. A už jako jsem to asi došla do toho, že už ne, a že teďko prostě si dotvořit jako, nevím, jak to bude, že jo, nedokážu říct, co bude za rok, ale jako zkusit tvořit nějakým způsobem prostě to lepší, no, jako, nebo nějaký ty místny, když jako to bude zevnitř, že jo, ne hlavou, tak jasný, že to neutvořím, ale tak jakoby nějakým mým vnitřním stavem. No a to je... Nebo jako komunikovat s tím Bohem teda na, jakoby... Ano. Já bych jenom dodal k té oběti,
že tam často člověk na ní ulpívá hodně pocit, protože má takový dojem, a já myslím, že je dost falešný v tom, že to je snad něco šlechetný. Že jako, jo, máme to docela dobře, si myslím, ale docela to bylo ještě nebo jsme mývali. Zakořeněný právě na tý, dejme tomu křesťanský rovině v tom slovensku. Budeme se obětovat, nebo obětuju se pro ten vztah, obětuju se pro ty děti. Furt se vlastně jako obětujeme a máme to dokonce jako výchovně daný jako nějakou normu, dokonce nějakou kvalitu. Jestli miluješ, tak to vydržíš, jestli blablabla. Ale není tomu tak, to není projev šlechetnosti, to je projev strachu, který je odvádějící od toho prostředí. Víš, že je prostě teď jako hrozně takový ten jako ezosvět a každý má jako něco a každý by zase do mě spal nějaký ty jejich věci a jako cítím to úplně stejně. Že jako nechci tou cestou prostě jít. No a máš pocit, že tě tam někdo tlačí? No jako teď najednou jsem měla pocit, jako, že se to všude ze mě valí. Jo? Jako no to ale možná teď si řekla... Mě to nezajímá. Ano, ale teď si možná řekla úplně přesně to, co říkám já. Připravte se na to, že když se postavíte do svý síly, najednou se ty kohoutky a ty řetězy přitáhnou. Jo, jsem to vyhledala. Tak to je ta zkouška a prostě teď už jenom, teď vlastně zaujmout ten postoj, který ty si teď vyjádřila, jako nádhera a říct, no, takhle to jsem já. Jako, to co mě někdo chce. Nebo rozčiluje, ale prostě úplně mi to přijde... A pokud tě to rozčiluje... Ne, rozčiluje, to říkám tak jako to, ale už mě to nezajímá, už to prostě nehovoru sledovat. No, pokud tě to nezajímá... Tak, já to rozčiluje jako... No, tak je to vlastně, tak je to přesně ten stav, stojím bez síle. Nechci to sledovat, prostě ten stav vůbec, tak. Tak to je vlastně už ta cesta z toho. Už nechci sledovat, co se děje kolem mě a sleduju, co se děje ve mně a jako, co chci tvořit já. A to je ono. Když zase budu dělat jenom to, co mi řekneš třeba jako někdo, nechci říkat. Víš, jak to myslím, ne, já to jsem mě, ale jako půjdu za někým proradu a zase budu mi poradit jenom něco jeho. Určitě. Všeobecně si myslím, že se dá počítat relativně poctivě s tím, že každá znovu objevená část vaší svobody bude provokovat nesvobodu druhých lidí. Mm-hmm. Ať už v rámci v úzovkách nějaký závisti, anebo spíš vlastně strachu. Protože čím víc budete jakoby příkladem nebo obrazem toho, že takto to opravdu jde a vlastně ne jinak, tím spíš lidi uvidí, počkej, tak to, že já bych musela teda taky takto. Mm-hmm. To se mi ale nelíbí, protože mě vyhovuje, že on a on. Jo? A to stažení se opravdu toho vnitřního světa a to spojení se vlastně s svobodným duchem, to prostě vyprovokovává šílenosti. Kolikrát si myslím, že naopak je to vlastně potvrzení správnosti vaší cesty. Jestli tím začínáte stát dostatečný množství lidí, tak můžu gratulovat. Protože často tady taky po nějakém sezení. Já jsem měla představu, že jako se tady jako nějak zharmonizujeme, odjedu a bude jako růžový obláček. Neříkám, že se to tak neděje nikdy, jo? Ale často se stává ty lové, co to je teď jako, nebo po těch seminářích úplně. Odplujeme, bude nám krásně, budeme jako plný té energie, ale jenom prostě lidi to sesekaný, to už se podplazují na vlak a jenom to úplně hotový. Ale pak to přichází, jo, pak je samozřejmě, je potřeba to dát prostor, to jsme zmiňovali venku, jsme se chvilku povídali s někým, že on i ten iniciační proces, on není dokončen tím, že skončí. To znamená, jako, že ve smyslu já projdu nějakou ceremonii nebo nějakým jako přechodem a v tu chvíli, kdy skončí přechodový rituál, tak on hotovo. To je jako spouští, to je startér v podstatě k tomu, aby my jsme potom měli následující čas vlastně vůbec pochopit hloubku toho, čeho jsme se zbavili nebo co jsme v sobě probudili a tak. To chce určitý čas nějaký integrace. Jo, proto to samozřejmě nemůže fungovat ani na úrovni terapii. Nikoho nebudu samozřejmě zaklínat, ať to taky a bylo by to fajn, jo, že prostě stačí návod proutky a všeho se zbavíte, ale ne vždy tomu tak bývá. Čím je to autentičnější, tím myslím, že to spíš ve vás vyvolá třeba možná mnohem větší množství nějakých otázek, anebo to otevře daleko, než že se ujistím něčem, tak spíš mě to nějakým způsobem otevře daleko víc otázek než předtím, ale už si je budu třeba klást sám a budu si klást možná správnější druhy otázek vůči sobě samotný. Je správná smysl tady. Já bych to jedině jako, já vždycky gratuluju v tomhle smyslu. Protože jako každý máme ten svůj svět, jako stejně to máme každý jiný, že jo? Takže prostě... Jasně, ale když někdo dostane se do určitý úrovně vědomí, tak opravdu začíná ovlivňovat ten celek. Jo? Tam se dotýkáme už těch archetypů a podobných věcí a tam prostě na to budou ty reakce. Na té individuální úrovni to může být tak, že se na to můžu představit, že moje vlastní programy se mě skrz projekci do druhých lidí snaží stáhnout tomu původnímu nastavení. Jako nedělej to, nebuď odvážná tohle. Jo, ale
na té kolektivnější to opravdu funguje, takže prostě vyzařujete do toho prostoru tu sílu, tu autentičnost a na úrovni duší po té autentičnosti tady vlastně nějakým způsobem jako touží všichni. Jo? Proto se to furt jako vomílá, i to máme jako, jako v tom výchovném mechanismu, který ale není podložený tou praxí, kde nám to ty rodiče často říkají. Buď sama sebou, buď sám sebou, ale neukážu nám v tom vzoru jak, jenom nám to řeknou. A protože nám někdo řekne něco, co sám neděláme, neopakujeme to, co nám ty lidi říkají. My opakujeme to, co u nich vidíme ve formě vzoru a to k té svobodě nevede. Jo, proto takový jako keci, že něco jako partnerce řeknu, partnerovi řeknu, pokud se podle toho nechovám, pokud to nežiju. Zejména vůči těm dětem, je to úplně zbytečný, je to plácání, prostě právní slámy. To dítě to, známe to asi většina z nás, málo který rodič chtěl, jako by nás dohnal k nějakému průsobu v tom životě. Jo. Říkali nám jako ty moudrý rady, protože jsme viděli, že to nežijou, tak to pro nás byly prostě prázdné slova. Že? A my jsme převzali ty vzorce těch chování, co jsme viděli v tom vzoru. To byl ten vzorec, to musí mít jako vzor, ne, že to někdo to řekl. No, myslím, že tvůj jako odpor k tomu někoho pýchat velmi zdravý. Ne, ale tak jako jo, to třeba říkal Jarda na začátku, to prostě hrozně jako jsem s tím souzněla, že asi teda jako to bude muset být něco jiného, nového, co prostě jako nikdo a ono to ještě, promiň, ještě do toho skáču, ono to ještě nemusí platit kolektivně, to platí, myslím, spíš individuálně. To znamená, že pro tebe, pro mě nebo pro každého tady, to je něco nového. Pro někoho třeba ne, pro někoho to může být něco, co dejme tomu už je, ale pro tebe. Ty, pokud si vykročíš do toho opravdu neznáma, ne vlastně za nějakým směrem, pak to může být vlastně ve skutečnosti ta skutečná cesta, protože jestli se něčeho tady zbavujeme, každopádně, nebo to prostě nefunguje, tak je to nějaká jistota. Jo, jako to jištění, jo, si pamatuju, taky nějakým sezím, to byl úplně typický příklad toho, že člověk se vlastně zajistí, že má nějaký strach, ale jakoby stoupal pod tím úrovni vědomí a pak to jištění už ho jako nepustí vlastně dál. A pak se musí pustit i tý poslední jistotě. V tom smyslu, jakože se můžu ještě na někoho tady spolehnout, že někdo mi tady jako poradí, pomůže, popostrčí. Někde určitě jo, ale když se dostaneš dostatek daleko, dostatečně daleko, tak prostě ne. A projeví se to podle mě tak, že nějakou individuální v úzovkách škralou, protože co najdeš prostě na každém člověku. A pak ti přijde nesmyslný chodit za někým, kdo má vlastní blátičko, protože jako, jo, dojdou ti prostě také lidi, na kterých se podle mě můžeš obrátit. Už se můžeš obrátit jenom do sebe. A nebo k tomu životu. To je vlastně potom ve finále jediná autorita, která ti jakoby zbyde, nebo někdo, komu má smysl se jako obracet. Ať už s otázkama, ať už někomu i důvěřovat, buď tomu životu nebo sebe, ono to je stejně jedno, jo, jako ve formě toho, jestli se obracím tam nebo do sebe. Jo, možná to do sebe je takový jako blíž tý realitě, proto některý lidi, kteří tvrdí jako naslouchám svým vnitřním vedením, je to to samé, jako kdyby řekli, vede mě Bůh prostě. Pokud to nejsou ty programy, že? Pokud to nemá ve smyslu jako, já si tohle myslím, že by mělo být, že to je jako dobře nebo tak, ale to poznáme často v tom, že se to cyklí. Jo, že vlastně a i když opakujeme ten stejný vzorec, nedocházíme k nějaký změně, výrazný nebo takhle. Je to v podstatě past, taková slepá uličky. Ale ty slepý uličky jsou skvělý, si myslím, že když jich člověk jako by pár rozkouší, tak mám takový pocit, že má tendenci už je rozpoznat, když do nich rovnou vleze a dřív se otočit, než tam látit na konci hlavou lidí zdí, že ono to nějak jako půjde. Se ségrou jsme měli vlastně dříve vlastně dobrý vztah a já jsem se začala jako nějakým způsobem odpojovat a přesně ta rodina to jako přestala dávat. A vlastně, no, že si člověk v podstatě vlastně zbyde sám, že už není ani ta jako rodina přes to, které jako věřil, tak a není to o tom, že jako člověk zavrhne, ale už vlastně s nima nemůže o těch věcech vlastně vůbec mluvit. No. A naopak ještě, když teda poznává, že ten je jeho vzor, prostě třeba ten otec najednou v něm vidí fakt jako to malý dítě, protože prostě přesně reaguje na nějaké jako věci a prostě jako s těma svýma nějakýma komplexama. Mně k tomu přišlo, že tohle je přesně ten druh toho skutečného šlechetného chování, takový pocit, že vlastně, když se bavíme o těch dětech, dělám to opravdu z čistého svědomí, vůči tomu, že věřím, že to je pro toto dítě to nejlepší. To znamená, ne to, že se k němu nějak chovám, ale to, že mu nastavuju to, jak se chovám k sobě, aby to měl nějaký vzor. A jak se říká, ale dělám to ve skrytu. Jako, jo, nepřesvědčuji o tom ostatním, že to je správný. I když mi to prostě všichni odsoudějí a řeknu, že prostě jsi, já nevím, nezodpovědná, nebo prostě to máš nákladu, nebo takhle. Já uvnitř mě se v tomhle cítím prostě jako v uvozovkách čistý. Jo, že cítím, že a nepotřebuji a ani to nevysvětlím, myslím, tomu okolí, ale nemělo by mi na tom ani v podstatě vlastně záležet. Je to jenom opravdu, že si důvěřuju, že jsou ty moje kroky nějakým způsobem
podložený nějakým jako opravdu cítěním hlubším v úrovni toho, že jako nechci říct vím, ale cítím, že dělám opravdu to, čím jsem, nějaký přirozenosti, tak to je ve skutečnosti podle mě jako ta cnost, jo. No to je v nějakých podle mě jakoby často těch obrazech, že to je ten člověk, který jako léčí, ale nikomu to jako necpe. Jo, přesně jako prostě to dělám a nečekám za to tu odměnu vlastně. Protože to nedělám pro to okolí, dělám to pro sebe, protože mě za to mě někdo odměnil, že? Ale jako ustát to tomu rozumím, že jako někdo, když je opravdu hodně poctivý, naprosto souhlasím s tou variantou, že člověk je furt jednou nohou v blázinci. To jako, to se může podepsat. Mě jenom napadlo tady, jak ty jsi říkal, to je pěštění a máš tam ten poslední háček, do který to jsi. Radona říkala, prostě nemůžu důvěřovat ani tomu, co pro mě byl ten nosný pilíř, je ta rodina. A jestli člověk dostane prostě nad ten háček, nevím, jestli tady někdo zvěděl, a dostane se do té fáze, že nemůže už opravdu věřit ani sám sobě v tom slova smyslu těch přesvědčení, čili začíná už opravdu věřit jenom tomu přítomnému okamžiku. A to je, dejme toho, když fakt máme ten obraz té stěny, tak jako jak jsem zaháknutá, že jo, bez toho ještění já. A ne, co si myslím o tom, jak jsem zaháknutá, ale jak opravdu jsem jako zaháknutá. Když si budu myslet, že dobře a nebudu pozorná a bdělá, tak mi prostě ten kámen pod tou nohou jede a letí. Tak si myslím, že tam potom už je člověk jako skoro oběma nohama v blázinci, protože vlastně opravdu visí na té stěně a už nemůže věřit ničemu jinému než tomu přítomnému okamžiku, který se odehrává dokonce ani sám sobě. Jo. A tam si myslím, že jsme o toho vedení, aby jsme tohleto. A samozřejmě první, kde tu jistotu ztrácíme, jsou já si ty partnery a ty rodiny přesto jako berličky, který se jako dlouhodobě jsme právě zvykli opírat, pak je tam tady systém samozřejmě nabízí takovou veleberli, že jo, ale která už je teda řízená. No a prostě tohle je těžká, no prostě já jsem si to přirovnání té skály skvělý, jo, že člověk si to umí jako představit, že nejdřív má na sobě všechny takový ty, že jo, co se na banží, takže je to vlastně strašně bezpečný a pak už se tam šplhá jak pavouk sám a neví nikdy, kdy musel, že jeden prst na ruce a okolo znovu ta ruka je po něm, ale je to už určitý jako takový druh právě toho, čemu já říkám šamanismus, ne teda tady s pérama, ale tohohle z toho, že ta šamanská duše, ta duše se stále pohybuje na rozdraní mezi životem a smrtí. Je to prostě pořád vlastně udržet si ten život a nestratit tu duši, anebo jo, takže furt je to prostě mezi životem a smrtí. A to už je teda ta vlastně ta věc. No. Ty obě dvě nohy v tom blázinci vlastně taky krásně dobýval opět vylejnej špěr, v tom kdy vlastně vyprávěl nějaký ten příběh, na koho si mám spolehnout. Na ostatní nemůžu, takže na toho Boha, na toho se nespomínu, takže sám na sebe na toho už vůbec ne. To je vlastně přesně ten příklad, o kterém jsi vlastně jako mi mluvila, že jo. A že někde to je jako, to je možná takový uvědomění, kde se nacházíme, že někde to je základ. Že vlastně až přestaneš důvěřovat úplně všem, včetně sebe, tak možná teď jako začneš si někam žít. Já si myslím, že pak to bude člověk začne žít. Takže já děkuju, protože my jsme to řešili zrovna včera, protože já říkám, já jsem zrobil své žení, takže jsem sebe, takže já jsem nechal tlačit. To je dobrý nápad samozřejmě, oni až tě vylečí, zjistí, že jsi zlecký. Není to vlastně velmi uspělostí, ale to připadá, že vlastně odhazování těch berliček, je vlastně dospívání, že jo, že je to vlastně... Akorát, že nás ta civilizace vlastně nechává dospívat opravdu až někdy, až skrze nějaké těžké naše jako problémy, nemoce a tak dále. A protože vemte si to, že i ty děti, když se narodí, tak teď už ne, protože ty tendence jsou jiný, ale se je strkáme do těch židliček, chodíte, podepřít zádička, jo, ať už tohle, kdo dělá fyzioterapii, tak ví, že, jako, že my opravdu i to tělo tomu člověku, který přijde na ten svět, podpíráme velmi brzo, aby konečně jsme ho mohli někam jako vystrčit, že jo. A vlastně i to samé se nám děje i psychologicky, nebo duchovně, nebo duševně, že prostě milion berliček a potom teprve, až když už fakt nemůžeme se skoro nadechnout, protože nežijeme, tak zjistíme v 50, že teda nejsme dospělí, že jsme takhle podepřený a vůbec nežijeme, jo, ale
To je to hrozný, protože oni ty děti, které nejsou podpírané v těch třeba v těch přírodních národech, tak vlastně nemají takovou časovou strašnou prodlevu v tom dospívání. Jo? Tady my už bychom měli začít žít nějaký jako život stařešiny a teprve nám dochází, jako, že jsme ještě si se chováme jako děti, že jo? Jako, ale všichni. Ale ještě to dětské chování máme za vzorný dospělosti, to je na tom posledný, že vlastně. Jo, ještě mi tam přišlo mi tam zajímavý za první, jak jsi zmínila to, že přesně když projdeš tady tím, jenom přesně když se zaměřila na to, co jsi jenom řekla, to bylo hrozně důležitý v tom, takže já se teda začnu léčit. To je ono, když ti tohle dojde, tak se začneš léčit. To neznamená, že vyhledám někoho hrozně léčí, ale to uvnitř tebe započal léčebný proces. Mě na tom přijde skvěl. A ještě bych rád poukázal na třeba takový určitý dvě úrovně základní komunikace, který třeba vnímám. Když se s někým bavím, tak mám pocit, že, nebo dejme tomu příklad, rodič a dítě nebo partneři, tak probíhá rovina, dejme tomu, v úzkách, jakoby mentální, jo, kde se bavíme o tom, já ti pomůžu, protože ty prostě seš taková matová, nebo já jsem v tom lepší, nebo tohle. A pak ta komunikace těch duší. A pokud já se snažím někomu nemocí pomoct, nebo za něj něco dělat, nebo takhle, tak na té úrovni duší, ta duše slyší, ty seš nemehlo, ty na to nemáš, ty to nikdy nezvládneš, s kým ti musí někdo pomoct. A vlastně ve skutečnosti ta pomoc, to není pomoc, to jsou ty berličky, z kterých my se potom ale už nemůžeme jako hnout. A od malička máme to vlastně vtloukáno v tom, že v něčem nejsme samostatní. Někdo tě musí hlídat, říká ten dušek, že jo. To je přesně, jo. Ani sám se nepostavíš, dokonce se sám ani nenajdíš, jako letadílko, že jo. Prostě to jsem říčka prostě, to tam jede v tom. A my to máme za něco, co je ne ani normální, my jsme za to ještě vděční. To je na tom to nejlepší, protože pak je snadný to přinést na ty druhý. Jo? Kdyby to bylo jako nějaká potřeba, tak nemáme potom takový nutkání, že myslíme, že si tím ostatním zavděčujeme vlastně ve skutečnosti, když opakujeme ten stejný model na svých dětech, anebo když to pokračujeme na sobě. Takže to je přece ono, to je jako dobrý. No a on ten život nám říká právě opak, že ve skutečnosti. Přesně pak narazíme do té zdi a ty vole, mě vlastně, kolik mi tak může být? 9. A ta úrovně, ta rozpívání, to si myslím, že je přesný. To je přesně ono. Odhazujeme ty chodítka, ty berličky. Ale mezi tím jsme jakoby stuhlí, že jo. Si to opravdu, jako tělo a duch, to je jedno, a to se to představte, že opravdu byste chodili do 50 jako bezdůvodně v oberlích. No tak je jasný, že to tělo v 50 nerozejbete. Tak jako ve 20, když si jdete zahrát volejbal, skáčete, ale jako prostě, kdybyste chodili v oberlích, tak to nikdy nezažijete, to rozejbané tělo. Jo? A my takhle máme vlastně tu psychiku zdeformovanou, že ji vůbec neumíme tu citovost, že ji vůbec neumíme používat, že je opravdu v sádře. A najednou ji chceme v 50 rozejbávat, tak je to pracný, ale žijeme v době, kdy ta výchova těch dětí už tam se to výrazně mění, takže oni už snad. Protože už nám to prostě nefunguje, myslím, že stažit horem dole na ty děti, to jsou prostě to ignorují v podstatě úplně, jsme z toho úplně váhy. Všichni se mi líbí ten, co jsme se taky bavili chvilku vlastně venku, to je to, že člověk může mít nějaký přání, dejme tomu na úrovni té duše, který má opravdu jako smysl s nějakou naší životní cestou nebo podobně. A prostě pak je průsev, že do toho začne samozřejmě kecat ta hlava a ona má nějakou představu o tom, jak by to teda mělo probíhat. A to je relativně hodně smutný, protože první, když já si zadám v úzovkách nějaký opravdu upřímný přání, jako když si řeknu, a zmiňuji to může být kdekoliv, teda prostě může být v autobuse a s těmi už to prostě sere tenhle život. A samozřejmě zapomenu na to, že u mě proběhlo možná nejzásadnější změna v mém životě, když jsem si řekl, tak dost, jako já chci teda dospět, nebo budu nějakým způsobem realizovat to, proč tady vlastně vůbec jsem, abych tomu životu dal smysl, protože dál bez toho smyslu už prostě žít nemůžu, je to prostě nesmyslný. A ono se mi přesně otevře to, kudy tam jako se tam dojdu, ale já řeknu, tudy jo. No to jste se snad posrali, ne, podívejte, jak to tam. Přesně tam čekají ty nože, trní a tohle. Říkám, mohla by se tady dát skvěle otevřít nějaká jiná cesta, protože to jsem jako nechtěl. A to je přesně, jak se mi vyhýbá na tým bolesti. A my můžeme hledat 10 jiných cestíček, ale myslím, že je tady vždycky spolech na to, že to je ta slepá ulička. Jsem otevře jako rovnou. Tak je to v těch pohádkách, vlastně tam ty tři bratři, že jo, ten hloupej Honza vždycky, ale jde tou vlastně cestou. Mně se líbí ten hloupej, že tam je možná, on je... No, on je hloupej. Ne hloupej, on tak, on je jednoduchý prostě. Čistá duše. No, jednoduchý, on o tom tolik neuvažuje. On o tom neuvažuje, tak ale to je čistá duše.
o té proměně mluvil Lazare teď nedávno, to je takový ten ruský léčitel. Vlastně teď už aktuální po koronaviru v rámci tady toho, co se odehrává na planetě. A on říká, že vlastně nás jako lidstvo, jako jednotlivce nemůže zachránit nic jiného, změna charakteru. Že nějaký jako takový jako, že prostě očistím to tělo a naučím se prostě líp jíst a tohle, že teď už je to málo, teď už prostě se opravdu musíme změnit charakter, což je víceméně tohle, jako že se z toho dítěte, že zahodíme ty perle. A on říkal, že ta cesta trvá 10 let. A já s tím souhlasím. Moje zkušenost jako je i s mýma klientama, že opravdu ta změna charakteru trvá 10 let. Tak to je jenom, že přesně, že od toho prvního aha efektu, jako wow, tudy půjdu, to je ta cesta k sobě, do toho, že teda tak nějak jako se to potká, tak jako jenom, že to fakticky není úplně tak jako jednoduchý, protože ty aha efekty se dobře prodávají, ty aha efekty jsou opravdu jako když vám někdo jako otevře a zavře ty dveře, tam, to je úžasný, ale to není opravdu těžký. A obzvlášť v dnešní době, kdy se mění energie na planetě Zemi, není těžký se dostat do změněného stavu vědomí. Fakt ne, prostě trošku si zameditujete a jste tam. Ale to je opravdu jenom, a teď to prošlapej. A to prošlapat je to prostě těch 10 let. Jako. Mně se líbí, že ten AFEK opravdu přenáší určitý druh jako energie, který by nás měl přirozeně motivovat v té praxi. Jo, to je. To tam jako k tomu to tam vlastně jako je. Wow. A co s tím teď mám dělat? Budu tak uvažovat? Ne, začnu to žít, že jo? To ty dveře pak může nějakým způsobem jako otevřít. Právě, a za ten aha efekt můžete zaplatit i několik tisíc, ale to prošlapávání máte zadarmo a nikdo nikdy to za vás neudělá. Prostě nikdo nikdy nejde to, není to realizovatelné. A myslím si, že kdo si tohle uvědomí, tak vlastně jako se mu to jde trošku jednodušejc, že nemá pocit tý zrady, jak to, že je to tak složitý, když tom aha efektu to vypadalo tak jednodušejc. Hlavně si ještě myslím, že ten aha efekt je zejména ze začátku něco jako opravdu wow a postupem času to, já bych řekl, ze všechno v podstatě, nebo to jako zmizí, jo. Vy už to třeba z ten aha efekt vůbec nemáte, je to úplně přirozený a někomu to může jako aha třeba připadat. Víš, co mi teď přišlo za myšlenku, že ten aha efekt je jako něco zamilovat se do toho Boha a ten život je jako žít tu lásku k tomu Bohu, jo? Že vlastně ta zamilovanost je takový to jako, že přesně jako já uvidím toho úžasného chlapíka prostě a za rok je z něj ten hajzl strašný, že jo, který mě prostě zradil. Tak to je ten aha efekt, je prostě úžasný chlap, ale opravdu prošlapat tu cestu k tomu každodennímu žití. Mě napadlo, že to je vlastně jeden, jestli to vnímám správně, nebo jak to vnímám, že on je to vlastně jeden z nejpřirozenějších druhů závislosti, která ani si ji jakoby nejde zbavit, to znamená jako znovu navázat ten kontakt jakoby s tím absolutem nebo s tím životem a právě možná k němu může víc nenápadně třeba ta cesta i skrz to čištění toho těla. Protože já vyčištím tělo, zjistím, že je mi lépe a já chci, aby mi bylo ještě lépe. A pak třeba zjistím, že skrz to tělo už to nejde, že jsem opravdu jako brutus pročištěný až moc, jako kolikrát. A začnu teda zkusit, jestli by ten charakter nemohl pročistit trošku něco zajímavějšího. A je to vlastně jako nutkání přirozený vlastně k nějakým právě návratu k sobě. Jako by to byl úplně přirozený druh závislosti, který není špatný. Je to dobře vlastně, to bez toho vztahu to vlastně nemůže fungovat samozřejmě. Nic bez toho nemůže fungovat. Že ne každá závislost je špatná. K tomu napadly dvě věci, jenom teď to, o čem mluvíme, tak teď to poslední vlastně, že pořád ty aha efekty, že člověk vlastně očekává něco jako velkého, něco jako zajímavého, to, co je v těch filmech, knížkách, dobrodružství, něco jako, že ta duchovní cesta, nebo že to bude prostě něco velkého, úžasného. A ve výsledku ta praxe teda vede k tomu, že to je něco jako běžného, nudného, obyčejného. A to se vlastně strašně těžko přijímá, jako že aha, tak to je tohle, no, tak jako to vlastně pak jako zajímavý není, no tak dobře, no. Tak to mi přijde, že tak je jedna věc. Jaký? No, promiň. A druhá věc, ještě k tomu, o čem jsme se bavili předtím, mě přišlo hrozně zajímavé, co tady zaznělo, že se člověk dostane v tom jištění na té stěně vlastně do momentu, kdy přestane věřit sám sobě. A mně to přijde vlastně jako obrovský úlevný moment, kdy to mi přijde jako taková iniciace nějakého toho dospívání.
že se vlastně člověk musí vzdát té kontroly a musí se vzdát toho, jakože já si myslím, že něco vím a to je možná i to ego nebo něco a že vlastně to je takový, kdy člověk může teda začít jako být dospělý, protože to, co si v něm asi teda myslí, to já něco vím a mělo by to i takhle a teď to podle toho budu řídit, tak to si představuji, že teda bude asi práce toho dítěte v nás. A v okamžiku, kdy jsme vlastně ochotní si říct, jako, ale já vlastně nevím nic a nemůžu věřit ani tomu, co jako doposud jsem si myslela. Takže vlastně je to takový ten čistý štít, kdy člověk opravdu se jako může pustit i sám sebe vlastně. Někomu přišel, no chtěla jsem to něco říct? Tak chtěla, ale já si myslím, že třeba co jsem zmiňovala ty velký, to očekávání toho velkého, tam si myslím, že je relativně velký podíl ega. A že nejde ani o to, že chceme prožívat velké věci, ale chceme se stát velkými lidmi. Jako. Já budu ten duchovní, až tohle všechno zpracuju, tak budu někdo, že jo? A čím je člověk plockejší, tak si uvědomuje, že vlastně čím opravdu jakoby postupuje dále, tím se spíš stává jako menší a nenápadnější a takový obyčejnější. Proto se tomu těžko některým lidem vlastně jakoby vzdává, protože oni mají pocit, že musí dosáhnout toho Ježíše nějaký ty velikosti, ale on byl veliký v té obyčejnosti. No a já jsem k tomu chtěla, že jsem se na to vzpomněla, že právě ta cesta je ta obyčejnost, ale on ten, potom ta velikost najednou člověk totiž uvidí, že najednou vlastně, ano, že to ego nabízí ty velké věci, jako i třeba na té duchovní cestě, jako třeba například ayahuaskový zážitek, jo, wow, jako. Ale právě já si to pamatuju, že jsem zažila takové ty okamžiky ve svém životě, kdy se nedělo vůbec nic. A najednou to bylo úplně největší, co jsem kdy zažila, že ne, jako... Ta kvalita to ale bylo to právě, je to, když už, že jo, já se věnuju té sexualitě, tak použiju ten příměr k tomu, že ten nejlepší orgasmus přichází právě ve chvíli, kdy člověk po něm vůbec jako kdyby neprahne. Jo, tak to je vlastně přesně ta věc možná, že když to člověk úplně jako propustí, opustí, tak v té největší obyčejnosti, například když to vztáhnu v sexualitu, v tom úplně obyčejném milování, kde nic nechci, jenom jsem přítomná s tím člověkem, přijde prostě obrovský nádherný orgasmus. A to se děje i s tím životem, že jdu tím lesem najednou, prostě nejobyčejnější chvilka v mém životě a najednou vidím něco obrovského, co je nepopsatelné, je to nezdělitelné, tak jako orgasmus je taky nezdělitelný, je nezdělitelný tomu světu, co jsem já ucítila, jako vnitřně uviděla, ale je to úplně největší, co jsem kdy viděla. Jo, dává to trošku smysl, že v momentě, kdy se toho vzdá, tak tu velkou obrovskou věc toho Boha vlastně skutečně teprve uvidí. Ono se to vzdávání taky strašně špatně, jako, jak bych to řekl, strašně špatně se plánuje asi, jo, protože člověk se toho vzdá, protože ví, že by se toho vzdát i měl, a vzdá se toho většinou proto, aby to jako přišlo, ale tím si na to vlastně fixovaný, jo. Když to opravdu až nechá, je to podobně jako s tím vztahem, jo. To já fakt chci toho partnera. A přesně, nemám ho chtít, tak já ho teda nechci. Už ho nechci tři neděle, kde je. A opravdu si řekne, víš co, a já fakt jako sedu, voilà. A je tam jako. V tomhle zase ten život jako nádherný. V tomhle, jako, že to vzdávání se vlastně v tom smyslu, že se člověk něčeho jako vzdá. Se vzdá se skutečnosti, že? Jako... Právě. Protože to něco, dejme tomu to božský, to nadpřirozené je za tou skutečností. A dokud prostě chci zveličovat tu skutečnost, tak vlastně se nedostane do té velikosti. Možná je to i cíleně podle mě, je to i evidentní smysl v té společnosti nebo v nějakých jakoby, těch křesťanských symbolech a takhle, že vždycky, když je to velký, tak to většinou nějaký lákadlo v podstatě. Jako, no. Podívejte, tohle je hodně vznešený, tohle je hodně jako to, protože já třeba nechci říct jako individuál, že bych si měl jako problém, no, ale vždycky jsem to třeba obezřetný na to, kdo jako má velký PR, co se týká jakoby, jakýhokoliv produktu. Jo. Teď přesně, my jsme si naučili si kupovat s partnerkou, když nejedem prostoránku, tak si říkali magnézy, protože ona má to hořčík a tohle. Teď dávat dělala test, zjistili, že to je větší sračka, samozřejmě úplně jedovatá. Jo. A mě to bylo divný, že jsem byl za týden přepitej, že kdyby ta voda byla fakt dobrá, tak si ji nepřepiju. Jo. Ale jako já na ní nemám chuť, prosím, po týdnu, protože už tohle fakt jako nechci. Jo, a jsou to ty velké reklamy. A fakt se mi to osvědčilo, že co mi vnucuje ta společnost, jako nějaký, jako, že buď je to dobrý nebo nejlepší pro mě,
beru nohy na ramena a prchám ho tam tak jako. Protože to jako většinou opravdu je fakt průser. A naopak, co je zahalený nějaký, na, hele, tohle by si asi ani neměl chtít, to vypadá. To mě vždycky trošku víc jako zajímalo. Ona ta zvědavost je podle mě, může být cestou do velkého průseru, ale myslím, že ta cesta bude vždycky prostě zajímavější než ta s tím ještění. Asi je to i o tom prožitku, když si člověk představí, jestli leze po skále, aniž bych to někomu samozřejmě doporučoval jako individuálně, aby to testoval. Tak jako asi bude prožívat úplně jiný pocit, jako když bude vysrtále, nebo když tam to ráno prostě nebude. Ta přítomnost bude úplně jiná, takový pocit. Já se chtěla zeptat, jestli jste se shodli na nějakých univerzálních rysech toho, jak člověk jako zjistí, že jde tou pravou cestou, že to je ono. Jako jestli byste řekli, co je příznakem toho, asi vnitřní prožitek, předpokládám, ale jak ho popsat, že mě to utvrdí v tom, že je jako hostička otázka, že by se na ní dalo odpovědět, že když je člověku dobře, ale často i ego, jako řekne člověk, jo, teď je ti to, takže já bych asi opravdu je to divný, ale vlastně je to asi to, co jako nejvíc bojíme. Je to teda těžká otázka, jako rozhodně si myslím, že ta odpověď bude fundovaná, jo. Ale asi to prázdno prostě. Asi to prázdno, vlastně to před čím všichni jako nejvíc utíkáme. A když se v něm jakoby ocitnu a jsem s tím jako v pohodě, jakože najednou tady není nic a mě to je jako úplně jedno. A taky jako si v tom nic jako takhle jako a jako jsem jako nemám nikde se ve mně nic jako neodehrává, že by to mělo být jinak než to nic. Skoro bych si troufla říct, že je to takový ten jako letmej okamžik, kdy člověk možná zažil nějakou jednotu, že to nic mu nevadí. Jo. Asi. Nevím, to je opravdu to je také ta otázka na mistra nějakýho. Takže to je opravdu moje jako taková malá osobní jako nějaký pohled. Jako nejautentičtější odpověď by byla asi, že nevím, ale to by byla taková, že by se chtěla tvářit jako zlešená, co si o tom myslím. A to je v tom, že za první je velký problém v tom, že to je určitě to proměnění, jo. Tím jsem si téměř jistý. Když člověk si jasně myslí, že jde po té cestě a zrovna se blíží právě do největší prdela nebo dopadu toho hnoje, ale ten hnoj mu k něčemu bude, jo. Takže bych řekl, že vlastně každá cesta je správná, člověk nemůže být na nesprávné cestě v uvozovkách. Ale asi jenom rezonuju v tom závěru v tom, že já bych to popsal jako ten komfortní pocit. Já bych komfortně v něčem, v čem jsem si ani nedokázal představit, že bych se někdy komfortně mohl cítit. Což je dejme tomu kontakt podle mě třeba s tím nevědomým. Ve smyslu toho, víš tohle, rozumíš tomu? Vůbec tomu nerozumím, vůbec to nechápu, vůbec nevím, co si o tom myslel, vůbec to nedokážu definovat, reagovat na to, že abych to uměl žít. Ale neděláme to jako problém. Je to vlastně, je to přirozený. Jo, že spoustu lidí k těmhle základním rysům má právě jakoby obrovskou tíhu je nějak jako řešit v tom smyslu. Vysvětlete mi to, ukažte mi to, popište to nějak, jako to, tomu dejte nějaký, ale tomu něčemu, tomu prožitku nebo tomu kontaktu s tou cestou vlastně nemůžete dát nějaký obrys. Ta cesta jako je. To je danost toho přítomního okamžiku, že když už se o tom přesně začne bavit, to Tao už to není Tao. Jo, jak se to pojmenuje. Ale je to v tom, že člověk vlastně, možná to je v tu chvíli, kdy se i na toho Boha vysede právě v tom smyslu. Jako. I tohle je už vlastně jedno. Už jako, už jsem ho hledal tak dlouho, že už i na něj seru. A řekl bych, že možná, čím je to ještě menší, čím je to poctivější, že opravdu na tom ego ty velké prožitky, to můžou být i pocity toho otevření, toho srdce, čím víc to dělá humbuk jako, a takový jako vyrvál jako do toho jako wow, to i vidíme, jak my jsme tím vlastně posedlí v tu chvíli, to nejsme my, jo? To nás ovládá, protože my to potřebujeme někomu sdělit, že si někdy říct, to vysvětlit, čím jsme prošli, já musím na to něco jako najít, protože to není přirozený v tu chvíli, nějakým způsobem. Ale čím je to tišší a normálnější a úplně obyčejnější, tím je to takový jako autentičtější v tom originálu, bych jako řekl. Ale je to tak obyčejný, až je to právě to ono, co vlastně se dáme. Ale ne v tom, jako, dokud tam ještě máme tu tendenci, je to ještě moc obyčejný, tak to furt jako není ono. Ale až to bude, tak to člověk podle mě jako pozná. Ale i tohle věřím, že může být proměný. Jo? Může to být zase nějaká past, taky třeba míga, jo? Ty jsi hodně v klidu.
Jsi hodně, jako, už to hodně neřeší, buď v pohodě, to jsi teda fakt zasvícený. Taky jsem se párkrát ocitl tady v těch kuličkách jako, a zřejmě se v nich ještě párkrát ospíš. Je to hodně, hodně složitá otázka, která spíš jako vyvolává další otázek. Jo, a moje zkušenost teda s konzultací je taková, že opravdu ve výsledku je každý na té správné cestě. Protože obzvlášť teď teda ten život opravdu dává relativně rychlý zpětní vazby, takže i když není, tak je, protože to je vlastně ten krok, díky kterému se dověděl, že není to vše. Asi jo. Já jsem se všim takový paradoxu třeba u lidí, kdybychom to chtěli jako rozdělovat na vědomí, nevědomí, nebo kdo na sobě jako pracuje vědomě a kdo jako ne. Tak jsem si opravdu všiml, že kolikrát pozoruju ty lidi, ty nevědomí, kteří jako tou transformací prochází vlastně daleko rychleji a snáze, než někdo na sebe fakt podře. Já na sebe fakt makám 15 let, jo, a tam je vidíte ani centimetr. A frajer prostě tady, já nevím, jede prostě jenom jen PlayStation a maká v nějaký fabrice, jo, a za dva roky prostě vůbec vědomí úplně, říkám, ty vole, jako, já to chodí škola, ani nevím. Jako jediný rozdíl je v tom, že ten člověk si je vědom svý vlastní změny, takže vlastně si vědom účasti té hry, že si můžeme tu hru užít. Ty ostatní lidi jako jsou v koloběhu té hry, ale nevidí, že hrají. Vlastně se jim to děje. A potom přesně jako je, ne konfrontuju, ale zase jich s vámi třeba ptám, říkám, ale před dvouma rokama bychom se nemohli takhle bavit. Jako jsem si tím jistý, že to nebyla nějaká vůbec na tom, že jsem zmínil čakru a otvírala se tady kudla prostě. Takže to bylo, s kým byla, a jdu teda do prdele, s nějakým sekrátem. A najednou frér na mě chrlí, vole, synchronici, ty vole. Karma, vole, osud, to je daný, to já vidím, vole, oni se zase baví, ty jsou. Říkám, počkej, ale to je prostě, ty, jako vnímáš to, co? To jsem takhle měl vždycky. Aha, tak ty si z toho vlastně nevšiml ani. To se teda ochuzuje ten člověk o obrovský prožitky toho, že pak jako, že vlastně vnímá, že on je ten tvůrce, jo. On tady ten typ člověka to vlastně neví, ale do té transformace, možná tyhle budou potom transformovat nás, tím, co na sobě pracujeme. Budou to šmykavější vlastně třeba, možná. Takže jenom jako jsem účastný vědomě té hry, anebo ne. Jo, je to stejně jako to kolečko, když jsem začal jako plásnout úplně nevědomý materialista, to ptál samozřejmě s nějakýma lidmi tomu, zkušenost, který jsem třeba vůbec nerozuměl, pak jsem vypnul do toho ezorytmičku, pochopitelně, pak jsem byl tady největší guru, kdo teď zachraňuje planetu a Chandler a všechny možný a pravá ruka Ježíše a tak dále. A pak se to zase začalo úplně zobyčejňovat do toho, že prostě jako dneska mám pocit, když mě jdou potká ruce, jak si o mě asi jako nemyslí, že jsem tady nějaký jako terapeut nebo něco takového, že jo. A ono možná o tom to je, protože si myslím, že takový druhý lidi, nechci to brát na sebe, tak jsou nějaký jako opravdu. Takže já pak třeba jdu za někým, ale neřeknu, ty jsi tamhle nějaký mentál. Ale prostě se stýkáme třeba měsíc, neznali jsme se, on si pak pustí nějaký video a řekne, člověče, ty jo, znám tě už nějakou dobu, připadáš mi úplně normálně, ale to, o čem tam říkáš, to je takový jako, ale už se mu s tím blbě jako bojuje, jo, protože mě zná. Jo, kdyby si rovnou pustil ty videa nebo tohle, řekne, jo, jo, to známe, to je ten vole, ten tam něco s nějakýma bytostma furt na levo, to je výhovor. Ale čím dál tím blíž mi tohle přijde, že to je opravdu něco úplně přirozeného. A čím dál tím víc vnímám opravdu jakoby určitý impuls k tomu jako odejít z té složitosti, dejme tomu toho ezoterického meziprostoru, kde je furt 10 tisíc prostě nějakých jako pomocníků, příslušníků, zasvěcení něčeho. V finále tohle nic z toho člověk nepotřebuje. Je to zajímavý pro tu cestu, ano. Je to možná i zajímavý pro to, aby si člověk dotknul nějakým pocitu své výjimečnosti třeba, protože to k tomu asi taky patří. Člověk zvedne se ve vědomí tímhle způsobem, pak to může skvěle fungovat. Ale myslím, že dřív nebo později bychom taky měli si uvědomit to, že bychom měli i opustit právě nějaký pravdy nebo to, co nám fungovalo, k tomu, aby jsme se dostali k něčemu, co je skutečný a nenaučený. To se asi naučit nejde, to skutečný. Že to jako nabifluji ten život, to prostě nejde, to jenom žít. Ale jakoby ta obyčejnost, spontánnost, to dovolení si toho, že si uvědomí, že opravdu nikoho nepotřebuji. Že mě tady nikdo nemá naučit nic víc, než mě naučí ten život samotný, jenom tím, že ho budu pozorovat, nic víc, co nepotřebuji a adekvátně na to reagovat. To je jediná autorita, která má vlastně smysl jít pozorovat, protože pozoruju sebe, pozoruju toho Boha v tom prostoru a to mě jediný může dovít k sobě, tam mě nikdo jiný nedovede. Jo? Jsem si téměř jistý tím, že když se potkají dvě bytosti někde, v naprostý jako fakt jako té perfektnosti, tak se nemůžeme shodnout. Když se někde potom něčem shodnou, tak jeden ovlivňuje druhý, mám takový pocit. Protože to unikátní musí být jako unikátní. Ne, že i v tom nejposlednějším názoru podle mě nemůže být nějaká shoda. Protože ta shoda by znamenala, že tam něco není samo sebou. Že to samo sebou je prostě jedinečnost.
na tom se relativně dobře pracuje u toho rozpoznávání u sebe, protože to je daný krásně tím fyzickým tělem. Otisky prstů, oči, hlas, vůně, vyjadřování, pohyb. Tohle pěstujeme. To ne je to, aby jsme to dělali podle někoho, ale to, že je mi prdele, co si o tom kdo bude myslet. A já to zkusím. Jasně, že tím nasedu spoustu lidí, to každopádně. Ale jako můžu vám říct, že stojí to za to. Klidně, i když tu hromadu těch nastavených lidí bude, že dřív nebo později krásně takhle vyselektujete ty lidi, kteří v tom životě pro vás opravdu mají význam a jsou pro vás nějakou hodnotou. A lidi, kteří jsou tam takový jako divný doplněk, jako v tom slova smyslu. A ty lidi, pokud budete sami sebou, je na tom nejúžasnější to, že vás to nestojí žádný množství energie. Je to úplně normální, nemusíte si na nic vlastně hrát. A když už se vás někdo jako vzhlídne v úzovkách k tomu, že s vámi bude chtít sdílet prostor, čas nebo s vámi trávit nějaký čas, tak on bude chtít trávit s váma. Jako s váma. Jo, ne s těma maskama a takhle. A pak je výborný, že se můžete chovat, jak chcete. Protože jste s sebou a ten člověk miluje na vás to, kým jste. Jo, vlastně ani ho nemůžete nějak vyklástat, protože pokud vás miluje opravdu takový, jaký jste, tak to tam prostě jako proudí. To se moc nevidí, jo. Ale jo, nikdy jo. Já bych ještě chtěla říct, jako, aby jsme trošku rehabilitovali ten ezosvět, protože že tam je mnoho velmi kvalitních průvodců, jo. Většinou, ale právě nemají to PR, no. A že já teda, když si vzpomenu na svoji cestu, tak já jsem se teda vydala tou ezocestou, jako kdyby hledání v tom takzvaně duchovním světě ty odpovědi. A to byla celkem taková příjemná, prožitková, desetiletá záležitost prostě. Ale takže ji považuji za pozitivní, protože si myslím, že z hlediska volby jsem měla taky volbu onemocnět tou rakovinou, to zcela jistě, na to jsem měla velmi jako našlápnuto svým životním stylem. A prostě jít tou cestou, ty bolesti, ty nemocnice, těch prostě všech těch jako. A zcela jistě bych tam na cestě dostávala stejné odpovědi, ale ty odpovědi jsem jako potřebovala získat, jo. Přijde mi, že teda bylo jednodušší je hledat u těch jako kdyby pomazaných hlav, i když ne všechny byly pomazané úplně tak jako dobře, ale mnoho mezi nimi ano. Takže určitě si myslím, že na té cestě hledání sama sebe je dobrý se těch průvodců zeptat, jak to vidějí oni třeba, ale není dobrý samozřejmě právě dogmaticky je následovat a říkat, jasně, on to řekl, já to sice takhle necítím, ale paní řekla, tak já teď tady budu, já nevím, co jíst, tři kolečka mi protože mi to tam řekli, prostě vždycky to konfrontovat sám se sebou, ale vlastně považuji dneska tu svoji cestu přes ty hledání odpovědí na těch seminářích jako příjemnější než prostě někde jako skutečně být těžce a vážně nemocná. Protože to ta duše nabízí pak tuhle variantu. Určitě, já dokonce i kdybych to měl nějakou procentuálně rozlišovat, což je blbý, ale já myslím, že většina lidí, co se zabývá nějakou prací, mají nějakou určitou fůzovká hodnotu. Že jsou spíš výjimky ty idioti, ale mají to velký PR. To je ten trošku problém. Ale jako taky bych chtěl dát. Protože já jsem promiň, že to, ale já jsem si taky samozřejmě na začátku myslela, že jsem sama sebou. Já bych jako za to dala bude ohně, že jsem sama sebou. Že? A potřebovala jsem ty lidi, aby mi řekli ne, to ne, my takhle, to nejseš ty, jako jo, takže určitě ty průvodci jsou potřeba, jenom je nenásledovat dogmaticky a říct si, aha, s tím rezonuju, s tímhle ne, takže tohle si jako udělám, ale tohle už ne. Už jenom to, že mi můžou být třeba v průvodzovkách dobrým vzorem v tom, že mi můžou vlastně částečně suplovat třeba většinou asi ty rodiče. No, může poradit, podívat, sám do toho neklápu se, nebo tohle. A to asi funguje relativně dobře může. No. Blbý je, když to má člověk postelizovaný, že se opravdu snaží nadspat za každých okolností do toho názoru toho, proč je tedy osvícený. Já jsem se pak snažil vůči pár takových lidí, kteří jsem měl jako hodně na tom piedestálu a ten prostě řekl, za mě byl píčový, no a říkal, to není možný, ale řekl to vám. A já zkoumám měsíc prostě, jak to myslel, že to prostě, on přece tu pravdu mít musí. Já si nemůžu dovolit mít jiný názor než tenhle člověk, že? A to prostě nic jiného nezbylo, protože mi to dotýká, mi to smysl nedává. Že? A možná bych se s ním rád promluvil a třeba by to byl zajímavý rozhovor, když bychom to rozebírali.
Ale myslím, že bychom se stejně nedostali k tomu. Možná bychom se dostali k tomu, že bychom jenom respektovali ten úhel pohledu toho druhého, ale neznamená to, že jeden z nás by tam byl jako ten vítěz. Jako. Ano, tak já to vlastně přejmu, ty máš tu pravdu. Já tam byl a často se mi do těch poslední dobou točí, možná nějaký měsíc furt dokola, jenom ta hláška o té pravdě, jo. Že vlastně ta pravda nepotřebuje, aby nikdo věřil. Ta jenom je, to je právě ta tichá, to je to tichý uvnitř nás. Že to nepotřebuje ten humbuk, nepotřebuje nás to učit nebo nám to něco ukazovat, to je jako je. Jo, proto se vždycky opatrně, když tu pravdu někdo tu, tady je, kam je takhle. Tak to bude asi možná trošku jinak. Tak, ale mohli byste se vrátit k muži a ženě. Máme se hlasí muž. Tak je to možná dobré, těžký najít někoho fundovanýho, protože ty nejfundovanější nechtějí těm lidem pomáhat, že jo? Protože když jde někdo pomoci, tak těm lidem vlastně jde pomoci. Oni pak nejsou jako by mocní. To znamená, že ty, kteří to myslí vážně a dobře, to nikomu nemůžou říct. Protože by ho tím zranili, protože on by s tím pak nemohl projít sám. Takže to je těžký na někým jich vlastně. Když vám řekne, že vám může pomoct, tak to je hodně špatně. No. Proto si myslím, že tady opravdu, a jako já třeba mám taky svoje průvodce, za kterýma chodím. Já si myslím, že mi tady opravdu ten svět funguje jako na principu zrcadla. Jo? A já musím si stoupnout před zrcadlo i teď třeba, abych viděla, jak vypadám. Teď momentálně to nevím. Jo? A když si to jako nejsem schopná nějak uvědomit a už si jako uvědomuju, že nejsem schopná si to uvědomit, tak si potřebuji stoupnout před zrcadlo. A pak já těm lidem říkám průvodci. Jo? Takže já vidím, že takhle život mi nabízí, něco se mi děje a já už dneska jsem schopná jako rozluštit, že život se mi snaží říct, že nejdu po dobré cestě, ale já přesto nejsem schopná právě najít ten směr. Nejsem, prostě jsem tak uvízlá v té svý jako představě té cesty, že to je takhle. Život mi říká, ne, to takhle není, ale já nemůžu najít ten náhradní směr nebo ten správný směr. A přesně v tenhle okamžik jdu za někým, komu já dneska říkám průvodce a říkám mu, podívej se na mě, já nejsem schopná ze své pozice vidět, kam mám vykročit dál, prosím tě, podívej se na to a řekni mi. A to není vlastně, jako kdyby já si o tu pomoc říkám, takže on mě nechce zachraňovat. Já říkám, já to vím, že nevím a prosím tě, podívej se na to z tvýho úhlu pohledu. A těmhle lidem já říkám průvodce a myslím si, že jsou velmi důležitý a prospěšný, protože oni opravdu, no jako když jdu nahoře, do Tater a chci prostě na Chopok, tak si zaplatím průvodce, který tu cestu zná a probude mě jí, abych se právě nezabila. Tak takhle si myslím, že by měly fungovat i nový v té formě toho průvodcovství. Jo? Dnes si ten svůj batok a já jenom půjdu před tebou, protože už to mám prošlapaný. Je pravda, že já můžu vlastně, když jsem si uvědomil zkušenost, která je relativně hodně čerstvá v nějaký rámci návštěvy, co u mě byla, a tam je pravda, že můžu říct, že vlastně tam byl jeden z největších plusů, že tam nikdy žádný průvodce vlastně takhle nebyl. A ten člověk, ač to většinou doporučuje nějakou samostatnost nebo v rámci jako samouka, tak samouk si tam nadělal takový šílený pravidlo, že to byl fakt velký průser. Tam aspoň jako někdy nějaká jako revize stavu není samozřejmě na škodu. Jo. Ale já třeba měl asi velký štěstí, já myslím, že určitě, že jsem nějak neoběhl moc takovýhle jako tu web, co by se mi snažili za každou cenu pomoct, ale vesměs můžou dát tady, hele, já si o tom něco myslím, tady něco cítím, tady něco tohle, ale vesměs to stejně funguje tak, jako co si s tím ty uděláš, to je tvoje věc, jo. Protože tohle, zažil jsem i to, že se může vyplácu bavit úplně jasně o jedný a tý daný věci a ten člověk prostě udělá pravý opak, jako, jo, tam už potom ta zodpovědnost. Ale já bych si to moc jako za sebe nevzal, už jenom z té logiky, čím já se vlastně opravdu snažím těm lidem pomáhat co nejméně. Už jenom z toho, když já za někoho něco udělám, tak já ochozuju nějakou zkušenost a on, když bude odcházet z tohoto prostoru, tak mu to jako bude chybět. A já to ještě samozřejmě nevím, jestli to dělám nebo dělám dobře. No a já to teda mám tak zase, že rozhodně, já mám takových svých starostí, že rozhodně nechci jako vůbec si brát naprosto sobecky ty cizí. Takže myslím si, že to opravdu to pomoci jako převzít tu jeho moc na sebe. Já zase úplně mám úplně strach z toho, jo, že co s tím pak budu dělat, s tou jeho jako bezmocí. Takže si myslím, a je to tak, že vlastně právě každý, kdo, komu tohle dojde, že to je velmi nebezpečná věc zachraňovat lidi, tak si myslím, že
A taky znám právě, že oni vlastně nejsou skoro známí a že a to se taky říká, že člověk si je musí najít sám, jo, ty jako opravdu ty. Takže je to tak, no. A to je zase ta dospělost. Já si najdu vlastně toho svého průvodce, místo abych hledala toho rodiče, po kterém si myslím, že mě zachrání, no. Je to, protože si myslím, že tady pro ty lidi je obrovský prostor, ale pro ty, co si uvědomují, že se to opravdu nedá nikomu pomoct, no. Pak je člověk zodpovědný za to, aby si uvědomil sám, kdy vlastně toho průvodce potřebuje opustit, jo. Aby si to uvědomil, že ho nepotřebuje, a já nevím. Možná to bude jako úplně jako debilně v tom slova smyslu, ale opravdu to někdy vědomě používám v tom smyslu, když cítím, a je to poznat u některých lidí, že na mě začínají být jako fixovaný, trošku jako nezdravě, jo, v rámci toho, že furt se měl tady každou kuchutím a takhle. Tak já se prostě schodím tak před tím člověkem, že mě rovnou prostě smázne jako nějakého imbecila. Já to nedělám pro toho člověka, že mi tak záleží na jeho čistotě cesty. Dělám to pro sebe, protože mít na sebe navázanýho někoho takovýhleho, na vás závislý, na nějaký pomoci nebo na čem, tak si myslím, že to je prostě velký plusem. Ale někomu to skutečně může dělat nějakým způsobem dobře v tady tomu. A to já se klidně schodím, to měl taky to nedělá. A funguje to relativně jakoby dobře. Protože bych měl na sebe navázaný něco, co na sebe navázaný nic nemá samozřejmě. To je můj život a individuální život toho daného člověka. Protože když mám někoho na semináři už po třetí, tak si myslím, že tam něco není v pořádku, protože ten seminář je furt dokola o tom, začněte důvěřovat sobě, dělejte něco se sebou, nespolíhejte na druhý lidi. A když si to chce zopakovat po třetí, už by to přijde. Tak tohle to někdy poukážu. Jasně, že přijdu o nějaký finance nebo o někoho, kdo je třeba opravdu sympatický a rád ho tam potkám, ale myslím, že bych mu tím bezpečnosti jako nepomáhal. Že já si měl to štěstí, že takhle se ke mně ty lidi chovali tady tom. Jo, tady máš můj názor, běž, zkus si to, ošahej, uvidíš sám, a ne jako dělej A, B, C, D. To jsi měl asi štěstí, jo. Ale zase nemyslím, že je neštěstí si nalítnout na nějakou sektu. Já jsem třeba se pamatoval lidi, kteří opravdu se vyvázali třeba z 15-letýho, ať už to bylo opravdu brutálního křesťanského, jako, anebo jakýhokoliv jiného sektářského, ezoterického, to je hůř. A ty nabrali takovou sílu, protože z toho se vyvázat, jako z toho, jako říct si po 15 letech, čem obětuju celý život, říct jako dost, to chce takovou sílu, jakoby vnitřní říct jako takhle jako celý život zbourat v podstatě, že to byly jedny z nejsilnějších třeba lidí, co se pak, myslím, že jsou naprosto imunní vůči jakýmkoliv druhu manipulace, protože v tom žili, že jo, úplně jako znají to jak z týboty, přesně. To je vyvázání se ze závislosti a to je z jakýkoliv závislosti, lidi, kteří vyvázou z nějaký silný závislosti, jsou právě. Jenom mě k tomu právě napadá, že jako zase není jako špatná cesta, že člověk vlastně nemůže potkat jako špatného terapeuta, protože je to zrcadlo, ale člověk si prostě přitáhne nebo to táhne někam, kde to prostě má zažít. A někdy ty špatné zkušenosti můžou být jako strašně cenné, protože právě o to víc člověk musí teda tu cestu pak hledat sám. A jako taky, tak jako nechci z okrajové se si to jako někdo tak mízlo, ale jako vlastně jsem si z toho vzala jenom to dobrý a vidím lidi, kteří prošli tím samým a vzali jste něco úplně jiného, to vlastně dost individuální a vlastně tak není jako špatná. Člověk se to vybírá nějaký jenom cíleně. Jenom třeba by mohla být dlouhá. Já akorát tam pořád mám nějaký procentičko v tom, že třeba tady špatně, třeba si to časem zpracuju, ale někdy mám opravdu pocit, když jako něco vidím, co se fakt děje, ale to je evidentní. A někdy mám fakt pocit, že to snad vidím asi jako jediné. A jasně, že to může být jenom českým úhlem pohledu. Mám pocit, jak když si přijíždím plechem přes zuby prostě. Prostě jako fuj. A jako jestli vidím, že je to prostě opravdu jede na koni prostě vstříc zdi a jako všichni ostatní mu k tomu tleskají, tak mi zase jako přijde hloupý, jako jasně, je, jo. Mu řeknu, hele, mrkni se tam, vypadá to, že tam je zeď, a co si s tím pak on bude dělat už? Ale já mám potom čistý svědomí v tomto, já ho nechci přebírat zodpovědnost za cizí lidi, ale někde si myslím, že taková ta část toho, jakože už úplně bude přijímat naprosto všechno. To je takový omyl, který jsem zaslech nedávno v tom smyslu, že jako dobrýho člověka, který je duchovně poznáte, že miluje úplně všechny a všichni ho milují. To je podle mě strašný omyl v tom smyslu jakoby tý hmoty. Jo, to byla jedna z věcí, kdy jsi mi tedy uvěřitelně pomohla. Přesně to bylo moje téma. Já jsem si jenom otevřel ten druhý Facebook, to by tam něco vyskočilo, aniž bys tam tak často něco sdílela. A bylo tam přesně část rozhovoru, si mi říká, nemusí vás být všichni rádi. Zejména, když pracujete s lidma, že jo? Byl spokojený, nebyl spokojený, pomohlo mu to, nepomohlo. Dneska jako, dělejte si s tím chcete, protože zjistíte, že si s tím stejně každý dělá, co chce.
Jo, že to není podle vašich představ. Vy si můžete myslet, co by mu nebo nepomohlo. A přesně se mi to stalo v práci, že jí domů odejde. Já říkám, no tak to je konečná pokud. To vypadá. Frér po roce, ty úplně osvícená bytost, sypnul s drogama, prostě, který lítal 15 let na jehlách. Ale nějak, čas se mi to jako rozhodlo. Jo, takže to nechám. Kolikrát i možná to třeba z té dnešní přednášky, to si člověk zatřel, řekne, ty vole. Ježíš, to mi připomnělo, to trošku zpestřím, já jsem jednou měla rozhovor s někým, kdo by vyprávěl, že právě byl hodně na drogách a měl ty halucinace už pořád a pak v té halucinaci mu přišel vlastně někdo říct, ať přestane fešovat. A takže vlastně kvůli tomu, kdo mu v té halucinaci prostě řekl, že tak přestal fešovat. Že to pro něj byla jako největší autorita. Ta stupka, to je ale fakt. Ale jako jo. Já jsem tam ukázal, říkám, cože? A přesto? To je dobrý, proč ne? Že to je pro že to, jo, to je opravdu, je to... To je o těch prioritách. ...jsou nevyskytlý. A jako, myslím, že to není žádný tabu, že to vidí spousta lidí, kolik se prochlastalo k nějakým osvícení v půl. Jako, už byly takový den Jirka, takový pekla, že jako, tam už to je opravdu život nebo smrt. Takže to jsme krásně u toho partnerství, že? Já tak můžeme změnit nadpis, to jsem to viděl. Omlouváme si, že se teda nikdo nedozvěděl to, proč jsem přišel vlastně. Tak jako tohle to není tady, jako svět muže a ženy může být rozmaný? To je fakt, svět muže a ženy může být posvětšený. Jste se zachránil, že to to můžeme, o všem, o čem jste tady povídali, je svět muže a ženy. No teď jo, no. Čas je přesně jakoby ta specifikace toho, že máme furt tendence začlenovat a opravdu jakoby hloupě mám pocit rozdělovat to, co je dobrý a to, co je špatný. Jasný. Když prostě někomu v životě chybí něco, tak si prostě potřebuje prožít tohle a pro toho lidi to může být jasně cesta do pekla, co to děláš ty. Už jenom to postavit se do svý vlastní síly, kolikrát opravdu jde o tom, jako já učím tolik lidí poslat druhý do prdele, že ale jako konkrétně u toho člověka je potřeba opravdu tohle prožít. Tohle se naučí, když mu to tam chybí v tom repertoáru. Je to, kdybychom stavili barák a prostě jsme zapomněli na tašky na střechu. U barák stojí a furt tam prší. Co mám dělat? No, hoď tam tašky. Tašky, ty jsou takový neduchovní, abyste tam nějakou jinou radu, jako, že bych prohloubil sklep třeba, nebo že jste ho ty garáži. Tam to klidně udělat můžete, jako samozřejmě, nebo si kopte druhý auto k tomu, nebo si udělejte nový plot, ale furt vám tam bude týc. Že konkrétně vám tam chybí tašky. A ty tašky jsou třeba něco, co se vám může zdát naprosto nespirituální, protože jako cože, ale ono to není často, když máme pocit, že hodně lidí nechce ubližovat druhým lidem, takže já se takhle nebudu chovat, nebudu se vracet do své síly. Ale není to, že já se tak chovám z důvodu, že bych nerespektoval nebo si nevážil druhého člověka, dělám to, protože si začínám vážit sám sebe. Jo? A to, že ten druhý člověk na to většinou reaguje, no to, co to jako, známe to asi většina z nás, jako, co to s tebou je. Možná pěkně. No, anebo jakože se snažil, ty jsi ten duchovní, ne, to mám úplně nejradši. Cítím, že máte zakázáno se nasrat. Takže má každý tu svoji cestu připomněl, jak zrovna myslím, že jsme to ty poslali, ty astrologické vtipy. To byl takový, že kdo zná trochu tu astrologii, já jsem beranka, já jsem se tím zasmála, jak tam beran, tam byla psa, jako člověk stojí v zahasnutý místnosti, má jak v pytli. A pod tím byla ty beran něco hledat. Já si pamatuju ještě u berana, protože jsem pamatuju tebe a Krištofa, že jste berani, to je jiný doby. Tak jsem posílal a tam bylo něco, nebo to byl štír, něco ve smyslu jako jenom to, že nemám pravdu, přece neznamená, že bych se kvůli tomu měl přestat rozčilovat. Perfektní, to bylo smysl. Jako beran něco hledá, to je přesně to, jako beran jako hledá tu pravdu, ale opravdu jenom tam, kde jich chce najít on jako záběr, že to je velmi neobjektivní. Tak je průsob v tom, že někdy, když je člověk opravdu hodně urputný, já myslím, že v dnešní době se podporuje skutečně jako by opravdu znovu probouzení té tvůrčí energie u toho člověka, tak když někdo, ať už je to cokoliv, opravdu urputně chce něco někde najít, tak tam určitě najde. Otázka je, jestli to bude to, co hledal. Jo, s kým jsem se taky setkal, přesně ten případ toho, jako jediný problém paní měla, že vlastně neměla žádný problém, ale byla jako odhodlaná si nějaký vytvořit. Protože přece všichni něco řeší, tak jako já přece musím taky něco řešit. Já myslím, že chceš, klidně řeš. Najdeš i spoustu lidí, kteří tě v tomhle svým podpoře něco tam našel. Jo, bylo tohle. To je vlastně vůbec nejlepší, než takovýhle setkání, tak potom pozorovat to, co s náma to následující
následující naladění bude tvořit dál. Já jsem chtěla říct, že si myslím právě, že je strašně důležitý nehledat, nehnat se, jak tam říkám, ukázat cestu, ukázat směr, nehledat to, prostě nechat to úplně volně a ono to prostě přichází volně, ne, když to budeš hledat a budeš chtít poznávat a budeš to myslet, že to je to, ne, nechat to úplně volně proudit. Ale ono je úplně přirozený, že člověk potřebuje nejdřív nalézt spoustu věcí, aby potřeboval, aby ujel tu potřebu toho hledání a mohl si dovolit nehledat. To je prostě přirozený úplně vývoj a myslím, že každý to má trošku jinak. Myslím, že v poslední době se to díky bohu relativně hodně zkracuje. Jo, že skutečně, ať už to vidím věkem, že já jsem pořád furt jako malý kluk, nebo já se tak prostě vnímám, asi nepřipadám vůbec na svůj věk nebo takhle. Ale furt už se považuji, že chápu, že jsou tady mladší generace, které se třeba nebudou pochopitelně. A všímám si opravdu, to jsou pro mě zázraky. Jako já, co jsem se s tím rval prostě 5-6 let, ty lidi to mají opravdu za půl roku, ale určitý, ale v tom smyslu, že to mají. Ne, že o tom vyprávějí něco, nebo že si o tom něco myslejí, ale najednou prostě koukám. A já osobně jsem se setkával i s tím samým obrácením. Jo, že třeba lidi mě pozorovali, stýkali jsme se někde po půl roce a mi říkali, ty vole, ten prostě každý přijde úplně jiný člověk. Říkám, jo, já jsem se ani nevšiml. A až jsem cítil určitý duch jako závistí, protože vy svině, vy to dneska máte takový jako zadarmo, vím to přijde, jasně, že tady mám zadarmo, že? Ale jakoby ta transformace tohle obrovsky podporuje. Už jenom v tom, jako kolikrát já se dneska setkávám s tím, že prostě já jsem měl takový blbej den, tak jsem si našel něco a rovnou pěra a rovnou skvělý a tohle. To se pěra vypracovalo kolik let prostě, jako by vůbec zjistil, že jenom takový existuje. A stejně tak, jako nám život vlastně přináší ty průvodce, tak jsem si všiml, že už přináší i literaturu. Začíná se na úplných hovadinách, jakoby. A vím, že když jsem tehdy dostal týhle knize, tím vůbec neporozumím, pochopitelně, nebo si tím pak můžu vrátit a zjistit, je, jsem si myslel, že byla taková blbost. Tohle na tom životu miluju, že vlastně vy se můžete učit vlastně jenom tím životem samotným. Vám stačí jedna jediná knížka, ale může stačit jeden citát. Já kolik citátů jsem pochopil asi 30 různýma způsobem v během života. A vždycky jsem si myslel, že to už je ono, no takhle to myslel přece, to je ono. Za půl roku, ty to vypadá, že jako to vůbec nemyslel. A pak vlastně zjišťuju, jestli to tvořím já, co já si vytvářím toho, kdo to psal, že? Ten citát, jako, co si o to myslím já, je to, co tomu dává ten význam. Tak jo, nechám si můžu otázečka, teda jestli bude. Tak já teda individuálně za sebe, já moc krát děkuju za možnost dnešního setkání. Oproti tomu, jak jsem měl od rána jako ousko, tak teď je mi velice dobře. Bylo to moc příjemné naladění, výborný prostor, takže děkuji pořadatelce. To je moc příjemné setkání, budu se těšit zase na nějaký třeba individuální nebo v nějakém videu. A držím vám palce, jak se vám co nejlépe orientuje ve světě muže a ženy. Právě jak to řekl, jak si řekl to, jak se cítíš moc dobře, tady vidíte, proč děláme terapie. Cítíme se skvěle. A ono to tak prostě ono je, i když člověku je opravdu ouvej a dostane se do toho, že dělá, co by dělat, jako by měl, tak jako by všechno zmizí prostě, jde sám sebou. Tak já taky moc krát děkuju za tohleto úžasné setkání na pátku, kde já to mám moc ráda a vlastně jezdím sem a taky, že jsem viděla spoustu tváří, které jsem dlouho neviděla a mě to baví, no, mě baví se s vámi potkat naživo, jako kdo nějak tak se mnou spolupracuje, ví, že to je pro mě nejvíc, takže pro mě je vždycky tohleto setkání naživo. I když teda z vás ty dotazy nevydobujeme, je vlastně, ta, vlastně právě, že je to ta pravda, no, že je to ta, že je to ten život. Takže já taky moc krát děkuju za tohle setkání a přeju vám krásný večer a ještě si užijte prohlídku zámku a hezký večer. Děkujeme.